Ahoj, máme tady další víkend, to znamená, že je tady další rozkecáno a protože se Vlko klasicky stydí, tak začínám já, ale příště už si bude, že bude začínat on, tak si to pamatujte. A co dneska budeme jenom v rychlosti probírat, tak primárně to bude, co o tom, jestli City může vyhrát všechny trofeje, sebevědomí prohlášení Ibrahimoviče, přestup Naniho, a co to tady ještě máme? Projdím Bale, že si nezvykl na život ve Španělsku, něco se Sanchezem, Solskjaerem, Makelelem, Sarim a pak tu máme i nějaké otázky, co se týče Messi, Ronaldo, něco s Mbappem, tam tuším bylo, koho bychom chtěli ve finále Ligy mistrů a to by tak nějak mělo být všechno, takže můžeme začít tím prvním tématem, tak pojď začít, co se týče Chelsea a co se týče jejich banu na přestupy. No tak nedávno sa potvrdilo to vlastne, že Chelsea dostane ban na najbližšie dve prestupové obdobia, čo môže byť celkom prúser pre nich, aj keď všetci vieme, že majú na hostovačke. Jenom celkem. Ako? Jenom celkem. No celkom, veď na hostovačke majú 50 hráčov, vieš, keď ich stiahnu, tak je to v pohode. No jasne, ale reálne kto z nich môže hráť, že jo? Však jasne. Ale čítal som, že vlastne oni si to môžu aj tak vlastne no odložiť, vieš, že by mohli v lete nakupovať aj tak. Jo, jasne, že by ako mohli v lete nakupovať a pak by došiel ten ban, jo? Mhm, že vlastne by si to len posunuli na zimu a leto, a nie leto a zimu teraz. Yes. Lebo si keby to dostali teraz, tak by to bol riadny prúser, vieš. No jasne, to by bol úplne v prdeli, pretože viem si, že tak to by potom nesmieli už pustiť fakt Hazarda, no. Ale i kdyby ho nepustili, tak proste stejne je to úplne konec, jo. Ale viem si, že kdyby odešiel Hazard a zůstal by tenhle tým Chelsea, co je. No. To by bol taký horší Arsenal, tyba. A neviem, ako by sa to stiahovalo napríklad na Kovačiča, lebo on má vlastne výkupku. Neviem, či by ho mohli zobrať. Vôbec, to je proste prestup. No. To je prestup, že jo? Samozrejme, Pulisic je už tam, on by prišiel aj tak, to je dohodnuté. No, ale... no, to je no počkej, to není práve dohodnutý, to je dosť otázka. Tam Pulisiča môžu, to som čítal teraz. OK, ale když si pamatuju, jak dostalo Atletico ten přestup, tak oni taky koupili, tuším, že Vitola. A oni ho mohli koupit, ale mohl hrát za Atletico až za půl roku. Ale Pulisic už hrát Chelsea, který hostuje v Dortmundě. Aha, takhle, tak to jo. Tak tam je právě rozdíl, jestli ho podepsali až od léta, anebo jestli ho teďka podepsali a je tam na hostování oficiálně. Tak to je. No a ve finále... Teďka je otázka, jestli toho Pulisiče nekoupili kvůli tomu, že možná počítali s tím banem. No je to možné, kdo ví. Víš, jakože to udělali schválně takhle, protože oni mohli počkat do léta, ale teoreticky to mohli udělat kvůli tomu, že OK, koupíme ho, dáme ho na hostování a víme, že pak v létě přijde. Je to možné, že mali už nějaké tyto, že opletačky, že no prostě, že už věděli, že to může přijít, tak... No jasný, tak ono se to určitě řešilo už dávno předtím, že jo? No jak to víš, na každopádne, keď si to vlastne neodložia, tak to je pluser jak svinia. Ale myslím, že ako dovolia to odvolanie, vieš. Asi jo, asi si myslím no. Taky, že jo, ale on museli by proste mít, i tak by museli mít extrémne kvalitní tohle přestupový období, no. Plus by na ně byl extrémní tlak z ostatních klubů, protože by věděli, že Chelsea musí nakupovat a klidně si připlatí. Museli by si priplatiť a Abramovič by musel aj uvoľniť dostatočné veľké množstvo peňazí. Naraz. V jedno... No, jasne. Vieš, či by to dal, to je druhá vec. To je pravda a oni už takhle potrebujú dosť veľkou přestavu v létě. Bez ohledu na to, jestli Hazard zůstane nebo ne. Určite. Ale i když odejde, s čímž počítam, tak potrebujú ešte o tolik väčší přestavbu, že proste tenhle jako tým Chelsea reálně jako titul nevyhraje. No a ty musíš myslieť už vlastně rok dopredu, na akého hráča budeš potrebovať, vieš. Lebo každý rok po nějaké sezóně sa ti otvorí nějaké miesto, kde potrebuješ posíliť. A oni musia myslieť už dopredu, vieš, akože ďalšiu sezónu dopredu musia myslieť. A to je tiež dosť prúser, vieš. Je to dosť náročný. A zároveň musíš mít jasně daný, kdo je tvůj trenér. A tady se bavíme o tom, že nejsme si úplně jistý, nebo já jsem spíš přesvědčený, že Sarri v příští sezóně už nebude trenér Chelsea. No já jsem kalendární rok. No a vem si, že oni prostě v létě, najednou tam přijde nový trenér a on, nový trenér ti nikdy neřekne, hele, chci vyměnit 6 hráčů.
No právě. Víš, on se s nima musí seznámit. No. No a on je musí poznat. A nejenom na to, jak hrajou v zápasech, ale jak se chovají mimo, jak se chovají prostě, jo, na tréninkách, mimo ty kamery, jsou prostě kamery vypnutý, jak se chovají na hřišti, což je taky dost důležitý, protože není to jenom o výkonech na hřišti, ale stejně tak je to i o tom nějaký vliv na tu kabinu. Jo, prostě víš, že máš tam nějaký hráči, kteří jsou prostě důležitý pro ten klub a nemusí být tak extrémně kvalitní, ale na, prostě na tu labičku jsou třeba důležitý právě z těch víc pohledů, protože je to prostě ve fotbale víc komplexní než jenom ty zápasy. No a každý trenér má nějaký svůj styl, který chce hrát, že potřebuje zjistit, či ty hráči mu sedí a nesedí a někdy je na to připravá strašně málo. Přesně tak, a jestli jsou schopní se adaptovat. No. Víš, protože někteří hráči prostě můžou hrát úplně jiný post, ale dokážou se adaptovat. Příklad třeba Delf v Manchester City. No, no, nikdy by z něho neudělal levýho beka, ale prostě Guardiola zjistil, že je schopný se adaptovat. Další Zinchenko, to stejný, to je ofenzivní záložník, který hraje levýho beka, že jo. Tak, tak. Čiže je to dosť zlá situácia pre Chelsea, zhodneme sa. V takejto fáze, ktorej sú momentálne, že proste nemajú ten tým a proste trápia sa, tak je to ešte poriadna rána pre nich. Souhlasím, no, pretože víš, kdyby takýhle trest dostal Liverpool nebo City, tak si myslím, že to nejakým spôsobom ani víš, nebude to podľa mňa nejaký problém ani pro jednoho, pretože už mají hotový týmy, mají i dostatečne širokou lavičku, především teda City, a reálně nikoho nepotřebuji kupovat. Víš, jako samozřejmě, pravděpodobně v létě nikoho převedou, aby prostě zvýšili konkurenci, tak jako přišel teďka v létě Mahrez, tak určitě přijde i příští léto někdo, aby se zvýšila konkurence a náhrada se Fernandinha, ale víš, jakože jinak oni nepotřebují nějak extrémně nakupovat, ale v Chelsea je to fakt o tom, že několik hráčů do základu potřebují koupit v létě. Ako, určite súhlasím. A ešte potrebujú nielen akože do základu, ale ešte aj rozšíriť. Vieš, Cahill im určite odíde. Mm-hmm. Proste nemajú práve, vieš, Zappa Costa proste, aj Palmieri, oni aj nehrávajú. Ani majú na to... Ale Emerson je třeba dobrý, ten sa mi líbí. On nehraje, ale podľa mňa je fakt kvalitní. Víš, akože tam podľa mňa levý back není potřeba v Chelsea, pretože Emerson je, ten je fakt dobrý. Jako. No dobrý, je dobrý, ale koľko hraje, vieš? A myslíš, ale to je trenérem. On prostě no, spadá ale... Sarri v momentě, kdy Sarri nebude trenér, což neočekávám, že by na začátku příští sezóny byl, tak normálně se bude střídat Alonso s Emersonem, protože oba dva mají prostě jiný kvality a klidně se může stát, že přijde nový trenér, bude chtít hrát trochu jiný styl fotbalu a bude v základu Emerson. Myslíš, že keď bude střídat aký jiný styl? Že keď bude hrát na wingbackov? Veď Alonso je jako wingback. No právě, Alonso je pro mě spíš wingback. No, ale vem si... Palmieri to isté. On hrál aj v taliansku wingbacka. Jo, ale podle mě je lepší směrem dozadu. A zároveň takhle. V momentě, kdy by přišel prostě trenér typu Klopp třeba, samozřejmě Klopp tam nepřijde, ale myslím jeho styl, tak tam bude chtít někoho, kdo je běhavější, kdo je rychlejší a ta hra celkově, aby byla dynamičtější. Což ti Alonso nenabídne. On je skvělej technicky, je dost gólovej, jako fakt extrémně na obránce, ale nenabídne ti právě, podle mě třeba, já bych ani neřekl, kdo z nich je lepší. Podle mě každý nabídne jenom něco jiného prostě. No, otázka je, či Palmieri se uspokojí s takovou, lebo má 24 nebo 25 rokov a on prostě už musí hrať. Vy, keď si vezmeš, on od prestupu do Chelsea pod Contem koľko odohral? Malinko, no. On nič, ale... potrebuje hrať. Jo, a souhlasím s jeho pozicí, on určitě potřebuje hrát. Podle mě není Emerson o nic horší než Bernat, než Shaw, než prostě drtivá většina obránců. Jo, samozřejmě není na té úrovni, dejme tomu Alexandro, Marcelo, Alaba, teďka mi nikdo další nenapadá, ale prostě není... Robertson. Víš, no, Robertson, no, jsem zapomněl, ten je úžasnej, no. Takže víš, jakože není úplně, dejme tomu v té top 5, ale hned podle mě zatím, víš, na té úrovni, jako je Shaw a nebo Bernat a tak. Mhm. Takže otázka, no, klidně podle mě může přijít nový trenér a může hrát Emerson v základu, že víš, nedivil bych se tomu zase tak moc. Může, ale já tomu opravdu nevěřím. Může být. Zhodněme se. Yes. Další, co tu máme, tak je odchod Lassana Diarra, ukončil fotbalovou kariéru. Vlastně nejdřív ukončil smlouvu z Paříží, pak ukončil kariéru. Nevím asi, co moc k tomu říct, to je jenom prostě, aby jsme to zmínili, že se to stalo. Tak. Protože on prostě hrál za fakt velký týmy a podle mě byl v tom věku ohledně mezi 26 a 30 lety byl fakt dobrý. Jako víš, že reálně možná ani nebyl tolik doceněný. No. Takže asi důležitý zmínit a není náhoda, že hrál za tolik velkých klubů.
No ale v poslednom čase vlastne už hral malinko, čiže tu ako... To už, no tak už nehral skoro vůbec, že jo, to je... Tam už to je jako jasný, no a nevím, jestli k tomu chceš něco říct, abych to možná... Ne, já jsem to len chcel dát, aby jsme to změnili, lebo si to zastupili asi, no. OK. Potom je tady teda Kevin De Bruyne, jestli můžou vyhrát všechny 4 trofeje. On řekl, že je to nemožný, co si myslíš ty? Je to možné. No, OK, možný to určitě. Ale všechno, jako samozřejmě všechno je možné. Keď si vezmi si, že prostě Ferguson dokázal v sezóně jako 99 vyhrať treble. Mm-hmm. Dobre, dokázal to, super, čiže dá sa podľa mňa získať aj o trofej viac. A navyše, oni sú už vo finále FL Cupu a hrajú ho v nedeľu proti Chelsea a proste podľa mňa to majú v kapse. Mm-hmm. Taky počítam s tým, že vyhrajú, což vlastne odpoledne sa bude hrát, takže to zistíme. A proste City má dosť široký kader, dosť kvalitný kader na to, aby FA Cup brali kľudne s Mahrezom, hej, akože len s Mahrezom poviem, ktorý je proste strop, v toku môže hrať Jesus a proste ten tým majú super, čiže oni podľa mňa aj keď budú poriadne rotovať na ten FA Cup napríklad, ako bez problému, ako tak, ja si myslím, že to City aktuálne je tak nadupané, že keď to niekto môže dokázať, tak sú to oni. Ja také, hele, za mňa třeba, když sa podíváš na sestavu City, tak budu brát jenom od útoku. Jo. Prostě v útoku Agüero, vpravo Bernardo, De Bruyne, David Silva, Sterling, základ. Lavička, Mahrez, Gündogan, Foden, Sané, Jesus. Ty píčo, to je úlet prostě. No, no. Je to úplný nesmysl, to je prostě, že ta jejich lavička by reálně... Povedal? Prosím? Davida Silvu si vzpomenul? Jo, ten toho jsem dával do základu. No. To je úplně, a možná jsem někoho zapomněl. No, teďka, ale prostě ještě stopérov, mají už 4 stopérov kvalitní, který úplně, víš, dokážu. No, mají tam, já třeba o Otamendiho nepovažuji za top stopera. Za mě dlouhodobě dělá prostě faily a... Dobře, ty ho nepovažuješ za top stopera, minulou sezónu mal celkom v pohodě a nemyslím si, že to je stoper taky, kterého keď dáš do semifinále FA Cupu, že ti prehrá zápas. Prostě to není. To ne, ale určitě jako pro mě nepatří jako do té topky. No, ako dobre, ako to nie, jako ale to základu prostě, vůbec. Ty nemôžeš mať 4 top stoperov. Ne, to v žádným prípade. Podľa mňa na lavičku je úplne v pohode. Čiže, a to vravím, a proste na ten FA Cup, vieš, budú hrať semifinále proti Crystal Palace, tak nevidím dôvod, prečo by to Otamendi nemohol v pohode potiahnuť. Samozrejme, jo. Tak, samozrejme, tak Crystal Palace by hral. No, a vieš, napravo máš Volkera, potom tam máš Danila. Nehovorím, že Danilo je nejaký úplný strop, ale na tie pohárové zápasy a tak, na prerotovanie úplne super, stačí ti. Mm-hmm, určite. Čiže podľa mňa City má dosť široký káder, dosť kvalitný káder. Vravím, že už len oni to môžu dokázať, podľa mňa iný tým tu nie je, ktorý by to mohol dokázať aktuálne. A myslíš, že City má momentálne najlepší tým na svete? Asi áno. Nečekal som tú odpoveď, ale souhlasím s ní, no. Čekal jsem, že řekneš někoho jiného, ale já s tím... A koho jiného, víš? Koho jiného mám povedat? No nevím, pro mě právě jednoznačně City. Prostě oni mají tak široký kádr, tak vyvážený kádr a na tolika postech je zdvojenej. Víš, že si... Ale nenapadá mě nikdo, kdo by byl kvalitnější. Zdvojený, ale například Bernardo ti zahra aj v středě, aj napravo. Sterling, aj napravo, aj nalavo. Sané to jisté. Mm-hmm. A Guero ti dobře zahra v útoku. Gundogan je jediný, ktorý dokáže hrať na Fernandinhovej pozícii, ale dokáže tam zahrať. Nehovorím, že je tak dobrý, ale dokáže tam zahrať. Danilo aj na pravo, aj na ľavo ti zahra. A proste, tí hráči sú tak univerzálni, že to je neskutočné až proste. Čiže ja si myslím, že si to môže dokázať. A vezmi si, potom tu máš aj tie systémy, o ktorých teraz robím video. Proste Laporte ti zahra ľavého obrancu, ale proste zmení to rozstavenie na to 2-3-2-3 alebo 3-2-2-3 a proste už aj keď sa im zraní ten Mendy, ktorý je väčšine zranený, proste dajú tam Laporta, Guardiola upraví celý systém a hrajú. On to dokáže proste tak pomeniť a tak to neskutočné proste. Čekal si upřímne, že si ty na tom budou tak dobře po 3 letech, když podepisovali Guardiolu? Asi ne. Ja určite ne. No. Jakoby ja som očekával, že do 3 let udělají jeden titul. Ten jeden jakoby mají z minulý sezóny, ale že budou až takhle nadupaný, tak to jako vůbec, no. To já jsem, jako upřímně, když podepisovali,
tak, protože on přišel, tuším, že Mourinho a Guardiola, teďka se nechci... Jeden čas. Přišli v jednu sezonu, že jo? Akurát Guardiolu potvrdili už skôr, ne, někdy. Yes. Si... Bojoval ještě o titul, ale už bylo, jakože přijde Guardiola, myslím, tak to bylo. A já jsem jako reálně je považoval, že budou mít tak přibližně podobné úspěchy, když je podepisovali. Mm. A ty? No tak jsem čekal, že to bude trochu vyrovnanější souboj. A tohle je jako podle mě docela i hustý, i kam se, víš, ten fotbal se posouvá jakoby trošku jiným stylem, protože myslím si, že kdyby oni dva byli v Premier League před 10 lety, tak něco takového jako nenastane, víš, ale Guardiola udělal obrovský posun od té doby, kdy byl v Barceloně. Často mě ten fotbal i nudil, nebudu říkat, že ne, i když byl v Barceloně. Ako nudit nás mohl, ale bylo to něco jiné, bylo to něco prostě, čo souhlasím, ale zažil, víš. Souhlasím, ale bylo to často takovej fanchalovský styl. Neříkám, že vždycky, ale v některých případech jo, akorát, že tehdy na to tým ještě neměli recept. No, akurát Guardiola vyhrával Ligu majstrů a Fanchal prostě fake up. No, chápu, ale tak on v Barceloně taky jako vyhrál nějaký svoje trofeje, takže to bych ho jako úplně nezatracoval, ale spíš mi jde o to, že Guardiola se hrozně moc posunul tím, jak šel do Bayernu. Víš, že tam mu ukázali trošku jiný styl fotbalu, byl konfrontovaný s tím, že v Německu je to jiný. Podle mě, kdyby šel ze Španělska přímo do Anglie, tak by neuspěl. Nebo minimálně ne v takový míře jako teďka. Víš, že to Německu mu hrozně moc pomohlo v tom, že ukázali mu, že tady je i něco jiného, než je prostě tiki-taka. I když Guardiola nemá rád to tiki-taka, ale prostě je to asi takový nejjednodušší, jak pro všechny vysvětlit, co tím jako chci říct. A v tom Německu mu právě ukázali jiný směr, a on potom už v Anglii už věděl. Víš, že on když šel do Německa, tak tam šel s tím, že jdu tam prostě dát svůj styl. Mm. Víš, ale když přišel do Anglie, tak už věděl, že s něčím takovým neuspěje. Že to potřebuje, víš, že z Německa už měl ty zkušenosti. Přesně. A přišel tam a věděl, že hele, mám svůj styl, ale potřebuji ho upravit od začátku na ten anglický fotbal a od začátku s tím pracoval, což je podle mě extrémně důležitý. Ako pracoval určitě s týmom, můžeme povedať, že dostal dost kvalitní tým, který mal ale medzery. Dostal dost kvalitní tým, ale podle mě... Lebo ten, keď si vezmeš, on prostě, no. Jako ten základ týmu tam bol, vieš, urobený. Nemôžem povedať. A kdo ale? Tak bol tam Silva, bol tam Fernandinho, De Bruyne. Fernandinho, ale dobře, ale Fernandinho před příchodem Guardioli byl to jako top hráče, já jak vůbec. A no, absolutně. Ale prostě on tam ten základ mal, dokázal s tými hráčmi pracovať a vlastně, keď si vezmeš, on tam priviedol hlavně tých krajných obrancov svojich, stopérov, a je úplně někde jinde. Lebo keď si vezmeš, nevím, či spomítaš, ale prvú sezónu pod Guardiolom boli krajní beci Zabaleta, Sania, Klichy a ešte kto tam bol štvrtý? Kolarov. No, vieš. Chápu, no. Všetko boli veteráni. A v bráne bol ešte Bravo. No. Tak ale Brava si on zobral, nie? Jo, on, no. Ne, lebo chcel hrať ten svoj futbal. A on si vlastne tých obráncov veteránov vyhodil, dobre si dokúpil stopérov, proste Laporte prišiel. Stones tam vlastne prišiel akurát presne, ako tam prichádzal Guardiola. Mm-hmm. On ho, myslím, vlastne iba odobroval. A parádne nakúpil. Musím povedať, že nakúpil presne takých hráčov, ktorých potreboval a mu to všetko sadlo dokopy. Souhlasím, no, ale moc nesouhlasím s tým, že tam měl jako nejak kvalitní tým předtím, než prišiel. Víš, akože podľa mňa tehdy, když on prišiel do Premier League, tak celkově Premier League byla hrozně nekvalitní. Ale už sa začínala dvíhať tedy. Viděl tam no, roky, vieš. Jo, začínala, ale prostě víš, ty týmy tehdy absolutně neměly na nějaký ten světový fotbal. Víš, že prostě tehdy byla Barcelona, Bayern, Real úplně jiný. Real, úplně něco jiný světový. Tak bylo něco, ale vidíš, dokupil to fajn, na rozdíl od Mourinha, který ty prestupy zřejmě až tak nezvládol. Nehovorím, že posilňoval zlé posty, ale prostě ty hráči si tak nesadli jako pod Guardiolom a to rozhodlo. A i to, že vlastně Guardiola nie je zaseknutý v roku 2005. Což je taky dost podstatný, no. To je dost podstatné. Ale od Guardiolovi akurát píšem video, takže potom. Ale zajímavý, jenom taky jsme, ani jsme to neměli v tématu, ale zajímavý téma podle mě. Celkově to City je momentálně extrémně nadupaný, no. A jsem fakt na ně zvědavej, víš. Já, pro mě třeba osobně jsou největší favoriti i na Ligu mistrů letos. City. Že ten tým je tak silnej, že by mě, neříkám, že by mě překvapilo, kdyby vyhrál někdo jiný, to by bylo až moc ujetý. Mm-hmm.
jako největší šance ze všech těch týmů, protože když se na to podíváme, tak prostě Juventus pravděpodobně končí. To vlastně můžeme přejít na další téma, který sice tam nemám, nevidím teďka napsaný, ale... To byla otázka. Aha, tak to byla otázka, ale tak můžeme na to přejít, když už jsme k tomu teďka doběhli, že víš, ty první zápasy v Lize mistrů a ten minulý týden jsme asi zhodnotili, tak stačí jako tenhle týden. Víš, že třeba podle mě Juventus, jestli postupí, tak mě to asi i dost překvapí. No, tak 2-0 prohrát, víš, to je průser. No jasně, a vím si, že oni, i když doma vyhrajou 2-0, tak musí ještě do penalt. No. Takže oni prostě musí vyhrát o 3 góly, pokud chtějí postoupit. Tak. Což jako ty vole proti... A to bude proti Atletiku, které podle mě bude bránit jako šialené. To bude extra, no. To bude průser na 3 góly. Jako prostě mají tam Ronaldo, jo. Takže já říkám, s Ronaldem je všechno možný. No jasně. Jo, to je fakt, jako on je schopný uletět a prostě se střelit hat-trickem. No, uletět, ne? Potřebuje dostat loptu, lebo už nelieta. No jasný, ale myslím uletět tím, že on jasný. Prostě mu to tam nahraješ a on to trefí prostě. Víš, třikrát mu to nahraješ, on to třikrát trefí. No. Takže tohodle jako je on schopnej, ale reálně já Juventusu třeba moc nevěřím. Jo. Já mnohem víc momentálně věřím Atletiku. No. Kdyby dali aspoň ten gol venku, tak by to bylo úplně něco jiného. No, lebo 1-0 vyhráš asi tam. No jasně, to by bylo extrém, že jo? To je rozdíl, jestli vyhraješ 1-0 nebo 3-0. No a vezmi si, že prostě Juventus to větěž parádně zatvorit. Přesně tak. Oni by prostě, víš, mohli dát na 1-0 a zavřít to. Ale pruha, jakoby o 3 góly, to bude hodně hard, no. To bude hodně hard. A proti Atletico, které brání prostě parádně. Jako neříkám, že to není možný. Prostě už Atletico taky prohrálo větším rozdílem. Ale v momentě, kdy od začátku ví, že brání takovejhle rozdíl, no. Tak je to něco trochu jinýho, no. A... Uha. Jsem na to hodně, hodně zvědavej, no. A potom se i nabízí otázka, jak to bude s Ronaldem, že jo? Protože on tam přišel primárně kvůli Lize mistrů. No, ale to je on... Jedna sezóna prostě, to nic nerieší. Ne, no, jasně, samozřejmě. Sezóna, víš. No, jasně, tak jako nepočítám s tím, že Ronaldo by končil v dohledné době. Ale bude to podle mě pro ně obrovský zklamání, víš, pro Juventus, protože oni počítali s tím, že prostě dřív, jak v semifinále, ani náhodou neskončí. Oni si šli prostě letos pro vítězství. No tak, když máš Ronaldo v týme, tak chceš vyhrát, víš. Ale to dává smysl. Vyhráš dalších 16 mustěv a prostě Juventus, no, vlastně to nedají, no. No, jsem sám na to zvědavej. A co se týče těch ostatních zápasů, tak Liverpool, Bayern, můžeme asi říct, koho tak nějak favorizujem, víš, kdo by jako mohl postoupit z těch dalších týmů. Mm-hmm. Liverpool, Bayern, kdo podle tebe půjde dál? Víš co, podle mě Liverpool sice hrál doma, ale má dobrý výsledok. 0-0 je fajn, lebo vlastně každá remíza jde pre nich. Každá remíza vyšší jako 0-0 jde pre nich, bez nějakého predlženia. Hrali bez Van Dijka. Sice Bayern hrál bez Millera, ale podle mě to nie je až taká strata pre nich. Čiže Liverpool podle mě sice hraje vonku, ale dávám jim větší šance jak Bayern. Já asi spíš taky, no, protože právě ten Van Dijk může být dost klíčovej. A očekávám, že už tam padnou nějaký góly. Víš, v tom druhém zápase. To minimálně z penalt. To jako minimálně jeden z tý penalty padnout musí, no. No. Ale jo, asi taky jsem spíš pro ten Liverpool, protože zároveň jo, Bayernu bude chybět Kimmich, taky dost podstatný. No, určitě. Víš, bude tam Rafinha napravo. Na Maného. Na Maného, no, právě. Takže, ale zase na druhou stranu měl by se asi vrátit Goretzka, který je dost důležitý pro Bayern. Takže uvidíme, no, ale já osobně taky jsem spíš pro ten Liverpool. Takže zatím máme Atletico Liverpool a tam je to asi podle mě úplně jasný, to je City. A kdo byl ten poslední? Já si vzpomenu, ani já. Jo, Barca s Lyonem, to bylo 0-0. 0-0. Myslím, že v Lyonu se hrálo. Tak. Jo. Tam já věřím spíš Barce, no. Že už ten první zápas měli tam dost šancí a Messi prostě rozhodne. Já si to myslím. Lyon má celkom dobrý tým, mladý tým, má tam šikovných futbalistov, ale neverím tomu, že dokážu uhrať nějakou remízu alebo prostě vyhrať proti Barce. Souhlas. A keď samozřejmě už jsme viděli všelijaké zápasy, hej. No jasně. Neviem, či spomínate zápas,
Barcelona Celtic. Prostě Barcelona mala 80% držání lopty, nevím, koliko střel. Jo, a to byla skupina, ne? Nebo něco takového. Skupina asi to bylo, hej, a Celtic má prostě jednu strelu na bránu, alebo koliko a vyhráli, hej, čiže klukně to může být něco také, no ale tam ty šance jsou podstatně nižší. No, jasný. A navíc Lyon není úplně nějak defenzivní mužstvo. No, tak než má šikovných ofenzivních hráčů hlavně. Přesně tak, no. Ale jinak, když jsem se koukal na ten Lyon, tak jsem si vlastně uvědomil, víš, jak jsme se bavili o náhradě za Fernandinho. Mm-hmm. Tak v Lyonu... Tam máš trojicu dobrých záložníků středních. No, mně primárně se líbil ten Dombele, kterýho jsem dával i do týmu kola. Mm-hmm. A je mu 22. No. A je fakt komplexní, že není ani defenzivní, ani ofenzivní, ale je komplexní a umí oboje. Ale je tam ještě potom šikovný, tam je Usem Aouar. Mm-hmm. Ten dokáže tak aj dvojčlené, aj trojčlené, ten je velmi šikovný. On si těž myslím, že prestupí v letě. A není takový spíš trošku jako ofenzivnější, víš, že to není úplně post Fernandinho, ale spíš Gündogan? Ako áno, ale to budem tak všeobecně, že střední záložníci, víš? Jo, chápu. Čiže áno, je viac ofenzivnější, defenzivní záložník to nebude, ale prostě je to šikovný střední záložník a potom tam majú ešte Tuzarta, ten je tiež mladý, on je taký viac defenzívny, ale prostě ten tým Lyonu je skvelý a myslím si, že po tých hráčoch bude riadna bitka v lete. A ještě tam, je tam Depay, vieš, ako dobre nepresadil sa v United, ale teraz hraje dobre. On môže odísť, čiže Lyon má skvelý káder. Jo, plus že Traore na křídle, taky zajímavý, hrozně zajímavý hráč. Mně se líbil už... Dembeleho mají v útoku. Aha. Tak ten tam přišel nedávno, tuším, že snad v zimě nebo v létě tam přišel. Tak v létě. V létě. Mm. No, takže mají jako dost zajímavý tým. Ale co jsme se bavili, víš, jak jsme přemýšleli na tu náhradu toho Fernandína, tak ten Dombele by klidně mohla být jedna z možností. Mm-hmm. Já jsem nesledoval zápas, ten Lyon Barça. Já taky ne, ale... A Lyon, tak si o něm prečítám a nesledujem ho úplně. Myslím, že jsem raz robil o něm video, ale to jsem si musel zpětně napozerávat a tak. No jasně. Já jsem koukal jenom nějaký rozšířený sestřih a právě mi tam zaujal, že víš, že vyhrával osobní souboje a zároveň byl silný i na míči, že dokázal přihrát. Víš, že to nebyl taky styl Vanyami, že vyhraje osobní souboje, ale pak má problém přihrát. Přihrát, no. Takže, ale asi se chápem. Další, co tam máme, tak klasika Ibra style. Víš co, ještě jsme tu mohli, máme tu ještě jednu otázku ohledom Ligy Majstrů, takže by neskáčeme úplně. Tak pojď. Čo vravíte, to vlastne sme rozprávali, ale že keby bolo finále Ligy majstrov Liverpool City, komu by ste ako fanúšiky a Manchester United fandili? Mm-hmm. Mám první? No, môžeš. A ja určite City. Proste jednak mne víc baví jejich fotbal, je to taký podľa mňa atraktivnejší. Má to větší tempo, baví mě víc, já prostě na City se koukám fakt rád, mě hrozně baví ten fotbal, který hraje Guardiola poslední dva roky, fakt jako podle mě nikdo nehraje, jasně Klopp je víc propíraný v médiích, že hraje ten jeho metal fotbal a tak, ale když se to spojíte na Liverpool, tak mě ty zápasy nějaké extrémy nebaví jako. Jo, to není vůbec jako úplně metal fotbal, ale mě mnohem víc baví City a i asi kvůli tomu bych jim fandil a zároveň i z historického hlediska prostě pro United je mnohem větší rival Liverpool než City. Takže asi všechno směřuje jako pro právě pro City, no. No já odpovím tak, že prostě také finále nebude a konec. Nebude. A proč by nemohlo být? To jako za mě ty týmy oba rád. Lebo se vyradí v čtvrtfinále a bude konec. No dobře, ale podle mě oba dva, pokud by se nehráli proti sobě, když by je nevylosovali, tak klidně se můžou dostat oba dva, že mají oba dva dostatečně silný tým. Jako jasné, ale já věřím, že to bude čtvrtfinále. Okay. Ale ideálně v semifinále, to je ještě lepší, víš. Jo, jakože se unaví a pak to... No jasné, a potom Tottenham vyhrá ligu. Čo? No, jako byl bych rád, ale to mě fakt rozesmálo. No, ale byl bych samozřejmě rád, kdyby to nevyhrál jako ligu. No. Ale teďka, ty vole, jak jsi to tam vyhodil. Já jsem se na to připravil prostě. Jako... Celý podcast, vole, přemýšlí, když řekne, že to nevyhrál ligu. Ty však jasné. No, no, ještě něco chceš říct Tottenhamem, nebo už stačilo? No, asi stačilo. Son je skvělý, ale to už stručný. Prosím? Son je skvělý, ale to už víte.
Ty byl zase ten tvůj son, ty byl. Aha, no, tak teďka můžem toho Ibru? No, počkej, už tu asi nemáme nič, ne? Ještě tu je jedna, že aký je váš názor na utkání Atletico Madrid Juventus? Už jsme říkali. Stará dáma ještě postoupí, to jsme, myslím, rozprávali. Uh-huh. A už tu asi nemáme nič o Lige majstrov. OK. Tak... Můžeme jít vlastně na toho Ibru. Aha. Četl jsi to, co on říkal? Celý? Kto, Ibrahimovič? Ne. No, nečetl jsi to? Mm-mm. Takže říkal, že překoná úplně všechny rekordy, které jsou v MLS. Nečetl jsi ten rozhovor vůbec? Vidět to Ibra, proč by to nepřekonal? OK, a myslíš, že překoná třeba rekord v čistých kontech? Tak je to Ibrahimo, on to dokáže, víš? Právě. To jiný, víš. Jakoby s Ibrou je prdel, no, ale podle mě, víš, zase, ale je to show, já to jakoby beru, no, je to prostě show, dělá si z toho prdel a samozřejmě nepřekoná rekord, když tam má 26 asistencí za ten rok, že to je nesmysl. No, ale keď si vezme, že prostě jako mal tu prvou sezónu v té Americe na svůj vek a potom zranění, mm-hmm. To je brutál. Já věřím, že dokáže překonat góly. To je, tuším, nějakých, nevím, 25, nebo něco jakýho, 24. No, jaký by bylo 30, tak to dokáže překonat, víš. Jo, já si myslím, že góly, jo, ale jako aby dal prostě 30 gólů a na dalších 30 přihráli píčo. No, jasné, víš, to už tam taky. To by vlastně nedal 100 gólů sám, víš co. Každopádně Ibrahimovič je taky profesionál, tak skvělý futbalista, že on prostě tu Ameriku zničí a on kdyby se podle mě až 30 vrátil do Evropy, tak by ještě dokázal dávat góly. Jo, tomu věřím, jako no. Ale vždycky mě hrozně baví, že kdyby tohle řekl Ronaldo, tak všichni ty vole, jo, tak to je narcis, namyšlený debil, víš co, a tak. Ale to je taky dost názor aj na Ibrahimoviče, že veľa si o sebe myslí a tak. To jo, ale podle mě u Ibry je to mnohem víc tolerovaný. Víš, no, že u Ronalda, když něco takové... Ľudia to často berou jak vtip, věř. Já třeba totálně, pro mě, já to vůbec neberu vážně, když on to říká, pro mě je to show celé. No. Ale on inak neviem, ale on to povie vážne. Keď si pozrieš ten rozhovor, určite tak on to povie proste, že ja ich prekonám. Jako jo, ale... On to nikdy nepovie tak, že haha, prekonám, vieš. To ne, ale on to řekne tím, že se směje uvnitř. Já už to, víš, jak hrál v United, tak já už jsem úplně viděl ty jeho rozhovory, kdy on prostě řekl, tam se ho někdo ptal, jestli něco s Agerem, jestli je to nejlepší útočník v Premier League, Agero nebo on, ne? Neviem, či to myslíš ten rozhovor, ale ja som videl ten, že sa pýtali, že aký je najlepší útočník v Premier League. No a on rozprával, že Aguero je dobrý, že Lukaku je dobrý, nie? A ten komentátor sa ho spýtal, že prečo nepovedal seba, nie? A on povedal, že on je lev a on sa neporovnáva s ľuďmi. Yes. A vidíš, a třeba u tohohle rozhovoru, on to řekl hrozně vážně, ale potom bylo vidět, jak on se prostě smál vnitřně. No víš, to sám pro sebe říká. On to podal brutálně vážně, to bylo. Aha. To bylo krása. A to mě hrozně baví. To je fakt prdel, extrémně mě tohle baví, no. Takže to je funny, ale jako samozřejmě asi ani jeden neočekávám, že by překonal všechny rekordy. No tak čisté konta, víš. No podle mě ani ty asistence nepřekonal. Ale když myslím, že on jich mal, schválně rychle vyhledám statistiku, ale myslím, že on mal dost aj těch asistencí na to, že hrál tam první rok a na to, že je útočník. Nehovorím, že bude atakovať 25 alebo koľko, ale myslím si, že to bol celkom dobrý počet. A tak třeba v Premier League drží rekord asistencií Andri, že jo? Takže oni útočníci jako mývají často hodně asistencí. Mm. Často tak víc než záložníci. Myslím si, že dokonca v nemecké lige to má De Bruyne 21 alebo 22. Mm-hmm. Hej. Čiže, no ale to není útočník, hej, ale to len tak na tých rekord. Tak chtěl říct, ale když říkám, že útočníci mají často hodně, vole. Já vím, ale já jsem myslel tých rekordov, vieš. Já vím. No, tak kolik mal? No, počkaj, jdem to pozrieť rýchlo. Aspoň dúfam, že ich bolo aspoň 10, ty kokso. Dvě asistence, vole. No, tak bolo chyba 7. No. Tak 25 to je veľa, no. No, tak to ne, asi... Ale inak mal 27 zápasov, 22 gólov a 7 asistencií. To jde. To jde. A tak jako je to MLS, že jo, prostě víš co. Mm. Celkovo jich má 167 a 425 gólov. Čiže celkom akože dost asistencií na útočníka, keď si to vezmeš. Jo, to je, tak on vždycky měl jako dost asistencií. Má, keď si pozrieš statistiky, tak většinou má tak dvakrát viac gólov ako asistencií. Napríklad v PSG má 156 gólov, 60 asistencií, skoro, hej, dvakrát.
V Interi má 66 gólov, 30 asistencií. Mm-hmm. United 29 gólov, 10 asistencií. V Barcelone 22 gólov, 13 asistencií. Čiže tak 2-1 to má cca. Yes, přibližně ano. Čiže keď dá 50 gólov, tak dá aj 25 asistencií. No, tak 50 gólov nedá ani náhodou. Tím jsem si dost jistý. Nani vyměnil Sporting za Orlando a jde ovládnout Ameriku místo Ibry. Aha. Jako čeky na to pravděmeš. Ale jde do Orlanda, jde do MLS. Myslíš podle tebe, že je to dobrý krok z jeho strany? Že nezůstal ve Sportingu, kde prostě začínal? Vieš čo, ja ani neviem asi. Ja som ho v tom Sportingu už nejak, mne Nani dosť zmizol z očí, vieš, potom odchodí z United, lebo už aj tie týmy, ktoré hrá, no už ich tak nesledujem, ale tak chce ísť do Ameriky, no Amerika je trochu iný život, vyskúša si to. Však má už aj dosť rokov, myslím, Nani. Jo, bude mu nejakých 2-30 podľa mňa, no už. No a Nani je pre mňa dosť veľké sklamanie, čo sa týka jeho vývoja kariéry. To 100%, no. To je jako obrovský. Vezme, obrovský. Že v 20-ke má lepší statistiky jako Ronaldo. To nevím, panučíkové vedia. Ale on mal vážně brutálné statistiky prostě v United jako mladík a prostě jednak ty zranenia, ty výkyvy formy a on dokázal zahrať zápas jako boh a potom si ho 3 zápasy ani neviděl. Ano. A jinak, co si říkal ty statistiky, tak on v prvních 100 zápasech za United měl lepší statistiky než Ronaldo. No, my to vravím, že má 100 zápasů je fakt ranec. Je dost, jako. No. To není jedna sezóna. To je tak dva a půl sezóny možno, podle toho no, aj z toho hraní, čo rátaš, víš. Yes. No, třeba dvě a půl, tři sezóny, no. Což je jako dost extrém, prostě. No. Víš, že to není jako, že první rok prostě se mu podařilo líp, ale 100 zápasů je fakt ranec a měl ty statistiky, měl snad víc gólů i asistencí, ale to bych kecal, teď si nejsem jistý, ale... Tak, ale mali dohromady lepší, prostě čísla byly lepší. Tak, byly lepší než Ronaldo, přesně no. Tak. No. A to tam išli jako v podobnom veku, hej, to nebavíme se, že Nani mal 25, hej. Čo no jasně. To byli mladí chlapci, obidvaja. Přesně tak, no takže... Zajímavý taky. No a ta jeho kariéra prostě šla dolů. Zranění na to měly obrovský vliv, že jo. To je... Bohužel. Je to tak, že nejsem si úplně jistý, jestli on ten United, víš, jestli mu seděl vůbec United, jestli si neměl vybrat nějaký jiný klub trošku s jiným herním stylem, protože Ferguson už na konci kariéry úplně neholdoval těmhle hráčům. Takže já si myslím, že pro Naniho je možná trošku chyba v tom, že si vybral United, že by vyšel do nějakého týmu, víš, prostě, nevím, ve Španělsku třeba. No, takže on klidně reálně mohl hrát prostě, víš, on nebyl tehdy horší než Pedro nebo Sanchez. Tak v tom mladém věku určitě ne. Ale potom dole vodu. No, jasně, potom šel dolů, no. Takže prostě on mohl klidně hrát Barça, Real, víš, fakt ty velký kluby, ale bohužel v United mu ten styl podle mě úplně neseděl. Taky by bylo dost vidět, že potom hrál místo ní Valencia. Úplně typově jiný hráč, že jo. Takže... Tak ale Valencia má lepší techniku, víš. To má lepší. To má Valencia lepší techniku. Žijí jak Valencia, víš. Nikto. OK. Valencia je hlavní otáčeč na míči. No. A co tady máš další? Jo, máš tam toho Mansura. Mansura. No, Mastura. No, a tak to můžeš ty, to jsi tam dal ty, já vůbec nevím, já jsem ho viděl někdy, jsem o něm četl článek, když mu bylo asi 15 a od té doby jsem ho neviděl. On mal, v 14 rokoch prestupil do ACčka za 500 tisíc eur. A on byl, víš, viděl si asi to video na YouTube s Neymarem, ty triky, on to vlastně preslávil najviac asi tým. Vieš, tými trikmi a tak, vieš, všetci išiel okolo neho veľký boom. On bol v 15 rokoch, on bol na lavičke ACčka. Uh-huh. 15 rokov, hej, ako... To je úlet, no. To je riadny úlet, ale proste on reálne neukázal absolútne skoro nič. On bol proste iba... Akorát bez toho skoro. No, on bol iba hviezda internetu. Uh-huh. A teraz proste v roku 16-17 hosťoval v Malage. Odohral jeden zápas, potom hosťoval niekde v Holandsku, tam mal možno 5 zápasov. No a teraz vlastne už ho ACčko uvoľnilo v 20 rokoch, lebo proste
nemôžeš ísť 6 rokov zo Slavy na YouTube. No jasný, no. No a išiel do Grécka a proste teraz ho 2 mesiace nikto nevidel. Jak nevidel ako? No proste on odišiel z Grécka bez dovolenia a 2 mesiace už sa neobjavil tam. Čo ja predal, no ako fakt? No vážne, proste 2 mesiace ho nikto nevidel, odišiel bez dovolenia a ako, že vraj má zranenie slabín, hej, ale proste klub ho nevidel. Vieš, nič im nedovolil, zmizol. No tak to je hodne zajímavý. Tak to som vôbec nevedel, ale ako absolútne. No, no, no. Ja som to potom oskýkol ten celý článok a tam to bolo popísané, že on mal zranenie slabín a že odišiel do Talianska. Naspäť. Tam je problém v tom, že on fakt jako v 15 prostě dostal velký mediální boom. No. A ono jako fakt není sranda udržet nějakou tu slávu, víš, nebo něco takového. A když máš 15 rokov, víš. Psychicky to udržet. Víš, 15 rokov, když máš, já nevím, 2 euro na pivo, tak si rád. Někdy máš tisíce. Čekal, co dáš například, ty dáš, že v 15 ve mají pít pivo. Tak ale tak to je, no, to si budeme. No a prostě mal veľkú, obrovskú slávu, ale no nie je iba Mastur, to je Odegaard, ten istý prípad. V 16 do Reálu proste hraje za norskú reprezentáciu a kde je teraz, vieš? Ani nevieš, že žije. Tak on hraje teďka v Herenvenu, tuším. Alebo ten Halilovič, čo prestúpil do Barsi. Aha, tak to ani neviem. On bol v AC-čku, tam absolútne nehral teraz a teraz neviem, či odišiel hosťovať, alebo dokonca už natrvalo prestúpil preč. Aha. No, sú takí hráči, to je asi taký ten boom, že urobím 16 nejakú hviezdu, ale tí hráči to malo kedy. Skôr sa presadí nejaký 19-ročný, o ktorom do 19 rokov ani nevieš. Presne tak. Ako proste nejaký 15-ročný, druhý Ronaldo, druhý Messi, tretí Ronaldinho, neviem čo každý. Proste, no jasne. Sa strašne nahypuje, lebo dačo. Ale tí hráči, no spomeň sa nejakého hráča, ktorý v 16 alebo v 15 rokov už sa o ňom hovorilo a ktorý reálne prerazil. Hele, pamatujú si dva a bol to Wilshere a Fabregas. O tých sa fakt mluvilo, ne v 15, ale 16, Wilshere už v 16 hral za Arsenal a Fabregas v 17 a tuším, že ve 20 už bol kapitán Arsenalu. Tak Fabregas sa ešte berem, ale Wilshere podľa mňa nikdy nebol na nejakej úrovni top záložníkov, vieš. Ako... Podľa mňa jednu chvíli jo. Potom sa ale zranil, přes tak, zranil sa. Ale podľa mňa fakt jednu chvíli byl jeden z najlepších záložníkov v Premier League. To máš to isté ako aj Sturridge. Ja neviem, či si sledoval to FIFA video. Sledoval no jasné. No jasné, ja sledujú všechny. Bol tam Volkot 16 a tak, ale Volkot ako hral 12 rokov alebo koľko za Arsenal, ale nikdy nebudol ten potenciál toho, že Jo. Lepšie hračom anglická, alebo tak. A tiež no. Okolo neho hype v 16 rokoch, ty kokso, proste Volkot hral v South. Je to tak, no. Ono, je to proste složitý, protože když ti je těch fakt 16, 15, tak je fakt jako psychicky to není vůbec sranda ustát, jo. Když už seš těch 19, neříkám, že prostě seš 19 nějak vyspělej, taky nejsi, ale... už máš o nějaký zkušenosti navíc a je hrozně důležitý, ale jaký lidi máš okolo sebe, to ve finále rozhoduje. Víš, ale v 15 si prostě děcko, trápne, děcko, veš, prostě nemáš rozumět. No jasné. Predstav seba, keď si mal 15 rokov a teraz sa porovnaj, alebo mňa, keď som mal 15 a 22, veš, to sa nedá porovnať, absolútne. No jasné. A tak u nás to je úplne tak, jakoby, ty vole, mne už 24, vole, už vole, som starý, vole, docela. No. Víš, jakože to je od 15 let, je to extrémně dlouho, ale úplně vím, víš, jakože i nejenom v 15, ty vole, i 2 roky zpátky, jaký jsem měl názor, nebo jak jsem se choval, jak se chovám teďka úplně co jiného. Víš, ale to je podle mě postupná evoluce, že prostě každý člověk se vyvíjí postupně. No, když mi bylo 16, tak jsem tomu nevěřil, jsem říkal, že jsou to keci, víš. No, ale prostě v 15 rokoch, no čo tě zaujíma v 15 rokoch? Ako dobře hraješ futbal a tak, si dobrý, ale to klidně tvoja kariéra může jít tým směrem, úplně všelijakým prepadákom, ty kokso. No, má 15 rokov chlapec, hej, hraje futbal, je dobrý, ale si ber, koľko ľudí skončilo, nehovorím, že takých dobrých, ale koľko ľudí skončilo s futbalom v 16-17 rokoch. Začala puberta, im začali chodiť vonku, piť, neviem čo. Třeba ja. A skončili s futbalom, vieš. Nehovorím, že to v takej úrovni, ale proste 15 rokov si ľahko ovplyvniteľný. Souhlasím. No. Nehovorím, že Mastur musel piť, alebo čo, ale... A ne, ale tak v tom dostaneš se prostě, víš, do jiné sféry, prostě jsi známej,
víš, jakoby lidi za tebou chodí, píšou ti prostě holky a tak a není to jako fakt easy a ještě víš, že on to musí mít, to musel mít v tak neskutečný míře, kdy prostě jeho sledovali miliony lidí reálně v 16 letech. No keď, a keď 14, víš, prostě s Neymarom, který prestupí do Barsy, točíš videa. To je nesmysl, úplně nesmysl, úplně úlet prostě. No. To je brutálno. Můžeme asi další téma. Máš tam, že Pizarro je pyšný na svůj rekord a nevylučuje pokračování v kariéře. Tak můžeš. Tak Pizarro to je riadný zakončovatel, víš, aj v svojom věku. No jasně, no. Kolik mu je vůbec, ty vole? Bude tak 40 už skoro, ne? No, já si těž myslím, že ano. Počkej, schválně to najdem. Třeba 37, 38 podle mě bude fakt už starší, no. Počkaj. 40, no. Už mu je 40? No. Ty krávo, tak to bych neřekl ani, no. Tak no. Tak to je úlet, no. Má Pizarrovi před černým bylo 40 let a 136 dní a z rekordních tabulek vymázal Miroslava Votávu. Ten byl v době svého posledního zásahu mezi německou elitou a 15 dní mladší. Že on v 45 dal další gól a prostě on za ten Werder prostě dává góly brutálně, jako. Rokov, víš, to je mazec, ve 40 letech je to fakt obdivuhodný. To je hustý. Skvělá. To je hustý. A jsem zvědavý, jako třeba ještě bude pokračovat, že jo? No, on tam právě v článku rozpráva, že nevylučuje, že bude pokračovat dále, víš. to je hustý, víš, že dokolika ty hráči prostě můžou reálně hrát? Víš, vím si, že Giggs si hrál prostě do 40 taky nějak. No, hrál do 40, ale prostě jednak Giggs se dokázal přizpůsobit, to je důležité, o tom jsem už raz rozprával. Mm-hmm. Prostě Giggs, keď byl mladý, prostě byl rychlý, krídelník, šikovný a tak, ale prostě 40, už 35, prostě už nemáš tu rychlost. No, no ne, v 35, to už po 30 už ti umírá, no. Že jo, 32, 33 už si bez rychlosti. Nemůžeš stávat na rychlosti a siber, keď tvojou akože to najsilnejšou stránku je to, že dokáže hráča rozhodiť aj z rýchlo s loptou a proste zrazu to nemáš, tak máš prúser. No jasne, musíš kompletne zmeniť svoj styl, jakým stylom hraješ. Ale zase za tú dobu ti prídu skúsenosti. Víš, když také hraješ 10 let na vysoký úrovni. No jasné, alebo zmeniť pozíciu, vieš. Pizarro to má dobre, že je útočník. Vieš, proste útočník, samozrejme môže byť útočník tiež technicky dobrý, môže byť rýchly útočník, ale proste keď vieš predvídať, kde máš stať, a proste byť v správnom čase na správnom mieste, tak útočník môže hrať podľa mňa aj do 40-ky. Keď vieš, kde máš byť, kedy máš byť, je to v pohode. Čož môže byť i prípad Ronalda možná. No jasné, alebo keď si napríklad ako Ibra, vieš, on je vysoký, čiže on dokáže aj z tých vysokých lob ťažiť. Jo. Vieš, proste on nemusí behať z loptov a utekať 30 metrov a dať gól. On stačí aj roh, mu stačí, center. Mhm. Čiže a Pizarro proste tiež má 40 rokov, ale keď vie, kde sa má postaviť, vie, kde má byť, tak je to super. Jasný, výběr místa, tak to je něco, co s věkem roste. Tak. Co vlas? Bale si nezvykl na španělský styl života, prozradil Courtois. No, tak Courtois by měl možná víc chytat a méně mluvit někdy. Mně přijde, že on je tiskový mluvčí Reálu, ty vole. Však on stále něco trepe, ty vole, že víš, že by měli kopit Hazarda a že by chtěl radši Hazarda než Neymara a i to nikoho nezajímá, co, víš, jakože, já kdybych byl trenér Realu, tak ty vole mu řeknu, ať už drží obu. Nesledujem vyjadrenia Kurtovu popravdě, že nevím, čo to už nakecal. No, on toho měl fakt několik, to reálně řekl, on řekl, že no, tak jako, že by mohli jakoby, nebo že by si přál, takhle, abych byl úplně přesný, tak že by si přál radši Hazarda než Neymara v Reálu, pak tohle s tím Bailem, pak tam měl znova něco s Hazardem, že by si rád zase zahrál s ním a mně fakt mě on nějak připadá jak tiskový mluvčí Reálu, Courtois. Že to sice moc nechytí, ale na ty tiskovky je dobrý. Mm. Každopádně, keď se vrátím k tomu Bailovi, jako to máš podobné, je to podobný případ, jako keď například Španěli některý alebo Brazilčani nedokážou zvyknout na život v Anglicku. Uh-huh. Vieš, proste, povedzme si úplne, koľko Angličanov alebo tak je, bolo v španielskej lige. Vieš, napadne ťa prvý Beckham asi? Mne napadne první Owen, ale Owen. Beckham také, no. Owen, Beckham, vieš. Potom tam bol, kto tam bol? Woodgate, ale ten sa nepresadil. Ten sa absolútne nepresadil a proste ich bolo strašne málo.
Nepamatuji si nikoho, nebo nespomínám si. Už. No, ale to máš to isté aj s tými Španielmi. Veľa hráčov príde do Anglicka, ale... Ale kámo, třeba když si ve Španielsku, v Anglii máš spoustu těchto hráčů. Ako máš, ale si ber, že ako náhle príde volanie Španielska, hej, Real, Barca alebo nejaký klub, vracajú sa naspäť. OK, ale to není podľa mňa problém, že to je Španielsko. Víš, že když prostě přijde Real za Hazardem, tak tam chce. Když přijde Real zítra za Marcialem, tak tam bude chtít. To je podle mě spíš globálně, abych to úplně nevztahoval na ty Španěly. No nevím, podle mě všetci ty Španělé a tak všeobecně jednak prostě, pojďme si upřímně, jsou z teplých krajín, prostě tam teplo, je tam fajn. Mm-hmm. Ako samozřejmě Real, Barca jsou to kluby, které dokážou zlákať každého, ale podle mě i to dost rozhoduje. Lebo proste podľa mňa si v nejakom City alebo niekde v Chelsea. Mm-hmm. Podľa mňa nemáš sa zlé ani nič, hraješ o trofeje. Mm-hmm. Ale proste ako náhle príde to top volanie, tak všetci tam chcú ísť. Ty vole, či už mám podrýne doba. Ale... Hele, počkej, ja to jenom rýchle zvednu. Ano? Klasika. Yes, ano. Mám tak, no, povídajte. Keď budete písať časy jednotlivých tém, tak prosím napíšte, Práža telefonuje. Jo, jo, jo. Dobrý, ozvu se. Musím teďka akorát končit, jo? Super, naschle. Výborný. Nebolo dvakrát. Cože? 46. minuta, Práža telefonuje. Autenticky to má být, ne? Som napísal, nech to dajú, vieš, je to času. Jo, ok, dobře. No, kde jsme skončili? No, pri tom počasí, vieš, že podľa mňa aj to hraje dosť veľkú lohu. Určite, ale když si vemeš, tak třeba David Silva a Agüero, jak dlouho sú v Premier League? Třeba, no. Skoro 10 let? No, tak ako, nevím, že neexistujú výnimky, ale... Víš, a to Aspi je taky mega dlouho v Chelsea naopak. A těch hráčů tam podle mě bude do Mata, je ten je taky skoro celou kariéru v Premier League, že máš tam jakoby těch Jižanů jít někam, nebo Britů, byl není Angličan, ale Britů. Mm-hmm. Ale podle mě, jako všetci ty španělský, juho, americký hráči jsou skoro priklonění na tu La Ligu a tak. Jednak mi možno sedí viacej trošku, že to je také viacej. Mm-hmm. Také hranie sa, jednak aj tým počasím, jazykom, aj všetkým. Mm-hmm. Ne, to jo. Ty predstav, že taký nejaký borec proste celý život tam opaľuje, tak je na pláži, alebo čo, potom príde do Anglicka, kde celý rok prší proste, tak je to dosť depresívne asi. Jo, to jo, no. To jo. To dáva smysl, no. No. A Bale ste asi zase dášť, lebo... No a byl prostě, víš co, ty vole. Byl, když Marcelo řekl, že on se za 6 let nenaučil anglicky, ty vole. Teda španělsky. No, ale na druhou stranu, povedme si, koľko sa tých Američanov naučilo po anglicky, vieš. Valencia doteraz nevie po anglicky. Vole, a hraje 15 rokov v anglickej líge. No, jasný. Ja to ako nechápu. Ja to fakt nechápu tohle. Víš, človek, ktorý žije v iný zemi, sa nemôže naučiť ten jazyk, ty vole. Ty vole, robí kapitána, United a nevie po anglicky. To je to fakt úlet, ako proste. Víš, že podľa mňa, když seš v tý cizí zemi, tak prostě za půl roku musíš umět ten jazyk. Max za rok. Ale víš, to ti aj strašně veľa ti to, jakože, nevím, teda slovenský výraz usnadňuje situaci prostě, víš. No jasně, že jo, úplně brutálně. Já nechápu, jak se můžu dorozumět, když prostě tam na něj mluvíš anglicky, on ti odpovídá španělsky. No. To podle mě musí být úplně šílený, jako víš, jakože chápu fotbal, dorozumíš se nohama, ale ono je to dosti o komunikaci. Vyčlenený z tej partie, vieš, proste nemáš nikoho okolo seba. Přesně tak. Ako si, napríklad si všimni, hej, zase ideme k Manchesteru, ale tam to viem najlepšie povedať, proste keď máš fotky hráčov Manchesteru, si všimni, že proste tí Španieli sa držia pri sebe. Vedia po anglicky, ale tvoria takú komunitu svoju, vieš, proste Mata, De Gea, Herrera. Mm-hmm. Sa tak združujú dokopy, vieš, no a s kým sa tam združí, vieš, Bale, keď ešte napríklad nevie ani po španielsky. No jasný, no. To je blbý, no. Čiže... A může to i tohle být jeden z těch důvodů, ale je to prostě jeho problém. On je ten, kdo se má přizpůsobit. Je v cizí zemi, má se naučit cizí jazyk. To je podle mě úplně přirozený.
No určitě, jako jednoznačně souhlasím. Víš, a pak se nemůže divit, že se neprosadí. Může brečet, že víš, že Ronaldo prostě tam měl nějaký prostě lepší podmínky, bla, bla, bla. Ale když se nenaučíš ani ten podělaný jazyk, tak co jako tam chceš dělat? Ležet v nemocnici. No, teď se dobře sundal, no. Chudák, teď mi ho je líto. No, jdem radši dál, tyvo. Nebo ještě teď zničíme. Solskjær o Alexisovi řekl, že je jako kečup. Doslova prostě. Přesně doslova, řekl o něm, že je jako kečup. Dlouho nemůžete nic dostat a pak najednou máte plný talíř kečupu, protože to všechno vyletí. Ty vole, jakoby takovýhle No? No, či to vyletí podle těba? No, podle mě to vyletí třeba ve Stoke. Jaj. Ne, já Alexisově nevěřím. Vůbec, absolutně. Ale jakože teď už mám úplně nulovou, absolutně nulovou důvěru v Alexise. To znamená, kdybych mi řekl, že cokoliv mám sadit na to, že jemu se, že on už nebude ten top hráč, který vstřelí 20 gólů za sezónu, tak na to sadím úplně, co chceš. Mm-hmm. Úplně cokoliv. Fláška od kečupu je prázdna podle tebe už. Podle mě jo. Podle mě je prázdná a říkám to... Vykečupoval? Jako úplně nevím, jestli chcem to řešit v téhle terminologii, ale jo. Kečupová terminologie prostě je super. Kečupová terminologie je zajímavá. Ale jo, podle mě prostě... víš, co on měl obrovský problém v Arsenalu? Že on tam byl totální hvězda, ale úplně bůh tam byl. On byl prostě něco jako Messi v Barceloně. Mm. Tohle on byl pro Arsenal. Ale dlouhodobě se Arsenalu nedařilo a od fanoušků mu tam přicházely ty signály, že on je skvělej, že tým je špatný, víš, a že Wenger tohle, tamhle to a problémy, ale že on prostě hrál vždycky dobře. A byla to pravda, o tom žádná, totálně. Jenomže podle mě mu to vstouplo do hlavy a poslední třeba půl rok, možná i rok, no půl rok, půl rok v Arsenalu už byl fakt špatný. A takhle, poslední půl rok byl fakt špatný a poslední rok a půl pořád rozhazoval rukama, ale jakože non-stop. Já jsem tohle nenáviděl u Rooneyho, já jsem mu tohle za tyho rozhazování, jsem fakt nesnášel Rooneyho za tohle, úplně. Rooney se ještě hádal na rozlučkovém zápase, teda z koho? Nespomeniem si na hráče, ale byl nějaký ten testimonial match. Aha. A prostě Rooney se ještě tam stěžoval na rozhodcu. No, Rooney prostě byl, prostě Rooneyho se nemohl vystát, ale to je jenom tak mezi řečí, ale spíš co se týče toho Alexise, tak on rozhazoval rukama, ale ne k rozhodčímu, ale ke spoluhráčům. Nebo i jako k rozhodčímu, ale primárně ke spoluhráčům. Víš, že mu špatně přihráli a tohle měli přihrát dřív, tohle to, tamhle to, prostě furt nějaký problém. A tohle jsem si u Alexise všiml, že víš, on dostává takovou tu roli toho boha. Něco prostě, co je jako Ronaldo Messi. Ale právě problém byl v tom, že on nebyl na té úrovni a neměl tu pokoru, protože OK, Ronaldo se prostě takhle rozstíluje v těch zápasech, ale od každého jeho spoluhráče prostě u něj vidíte, že on prostě maká víc než kdokoliv jiný. A vždycky na ty spoluhráče jakoby mimo ten zápas, když skončí ten zápas, tak s ním nikdo nikdy nemá problém. Ale o Alexisovi právě i chodili, víš, nějaký ty rozhovory hráčů, že úplně v kabině to s ním není OK, víš, že už mu přerostlo to ego a tak. A to je fakt velký problém, protože víš, on si myslel, že je úplně ten jako jeden z těch nejlepší. A potom přišel do United a přestalo se mu dařit. Ale nebo ne, přestalo, už tomu Arsenalu se mu nedařilo, ale v Arsenalu to bylo tak, že se mu nedaří, ale OK, prostě je to spoluhráčem a já jsem prostě bůh a tak. Ale jenom, tam se to aj dost možno nedarilo mu kvůli tomu, že on chcel odísť, víš. Taky. Asi rezignoval už. Taky, určitě může být. Ale pak přišel do United a bylo to ještě horší, než předtím, co rezignoval. No. Víš, jakože, a to podle mě mu totálně sundalo sebevědomí a momentálně odešla mu rychlost. On už prostě nemá tu rychlost, kterou měl dřív. A je to s ním jako dost problém, protože Alexis, který byl v Arsenalu, který byl podle mě jeden z dvou, tří nejlepších hráčů v Premier League, tak už nikdy neuvidíme. No. Keď tam má takovou konkurenci, věš. Tak a momentálně má problém to přijmout. Keby jsem asi před rokem povedal, alebo před rokem a pol, že prostě budem radši, když uvidím Lingarda v zostave jako Sancheza, tak by mě tak to vysměl asi. No to jo, no, to 100%. A teďka o tom absolutně nepochybuju. Jesse šel extrémně nahoru a Sanchez úplně brutálně extrémně dolů. Tak. Takže... Kečup co se, co,
No kečup jo, no a otázka kam jako půjde Sanchez. Já si myslím, že by mu mohla pomoct změna prostředí. Víš, že kdyby šel prostě úplně do jiný ligy. Čemu se směješ? No do jiné ligy prostě. Co na tom bylo vtipného, jako že mají do jiné ligy, to bylo funny, jo. Jsem se začal v hlavě, jsem si začal blbosti, víš, představuješ kečup horčica, víš, že tak. Ty jsi makor, ty vole. Šiši. No a jakože prostě mohl být jinam, no. Víš, jakože United už mu to nepokvete. Je to prostě podle mě vyplý. United je konec. Já si myslím, že po sezóně odejde. Doufám, že se snad nezůstane, prosím, ty vole. Fakt prosím, aby nezůstal, ty vole. A jde prostě jako kamkoliv, jenom i jemu to snad musí pomoct. Víš, kdyby, ale to je jedno, jestli se vrátí do Itálie, do Španělska, nebo zkusí třeba Francii, zkusí Německo. Bude to mít složitý s platem, no. A tak proč by nemohl zkusit Bayern? A co by tam robil? To nevím. Ne, tak takhle. Hele, pokud se budeme bavit o tom, kde by momentálně hrál, tak jako v žádném top klubu. No absolutně. Víš, to, co momentálně předvádí, není na žádný tým prostě. No možno nějaký útočník, víš, už iba. Že by nehrál z krídla. No to si myslím, že je asi dost jako prioritní, no. No. On z krídla je hrozně to kazí. No. Prostě v nějakom klube, kde potřebují nějakého útočníka. Je to možnost, no, že prostě fakt jít někam hrát do útoku a nevím, no, já se ho dokážu představit třeba prostě v Neapoli, víš co. Víš, kde prostě by měl by odejít pravděpodobně Mertens, který prostě moc tam už nebo hraje tam, ale už nemá tu klíčovou roli, navíc je mu 32. Tak třeba prostě tam, no, nebo nějaký menší tým, jako prostě, já nevím, Valencia, v Atletiku se ho dokážu představit třeba. To je tým, kde bych se ho dokázal představit, protože on bojuje a Simeone je jeden podle mě z mála těch trenérů, který by ho mohl dokázat nastartovat. Mě napadlo ještě Inter. Místo Icardiho? No, oni zvyknou nakupovat takých 30-tníků, víš. Všetko na hosťováčky a kupují jedného hráča dvoch. Mm-hmm. To je taky možnost, no. Takže, ale myslím si, že pro Alexis nějaký ten velký fotbal nebo úplně ta top špička už podle mě odzvonila. Mm-hmm. Pokazil se. No, přesně tak. A co tady máme další? Ty tam zase psal, odkud to můžeš říct ty, odkud jsi to vůbec vzal tohle, co tam máš o tom Kantem a Makalelem? Z Facebooku. Aha, ok. Tak pojď. Makalele mal narodky, tak něco se asi pýtali a prostě povedal, že lebo všetci vieme, že po Makalelemu je vlastně pomenovaná pozícia defenzivného záložníka, nie? Takzvaná Makelele position. No ale on už povedal, že on už je starý a tak, že mali by to nazvať po Kantem. Že on si to jediný zaslúži. Aha, a to se nikdy nestane. Myslíš? Jsem o tom přesvědčený. Prostě Makelele byl první. Bol vždycky prvý. To bude už Makeleleho pozice. Vždycky. Ale keď si vezmeš, koľko hráčov už mal tých francúzských, bolo strašne veľa tých defenzívnych záložníkov. Hej, Diara a tak prostě, ktorí hovorili, že prostě to je druhý Makelele. Ale podle mě jediný, který se tomu přiblížil, je Kante. Nikdo jiný se tomu nikdy nepřiblížil. Souhlasím. Podle mě Kante dorovnal Makeleleho, ale to nic nemění na tom, že to vždycky bude Makeleleho pozice. Určitě, ale o Kantemu můžeme zatím povedat, že ano, tento chlap prostě dokázal být druhým Makelelem. O nikom jinom se to asi povedat nedá z těch francouzských borců. To ne, z francouzských ne, on podle Makelele fantastický, Makelele taky, ale Kante fantastický. To, co se mu předpovídalo, nebo nepředpovídalo, ale po té sezóně v Leicesteru všechno prostě dokázal naplnit, dokázal si udržet tu pozici top hráče i v Chelsea, který se tolik nedařilo, tak on byl jeden z těch hráčů, který měli primární zásluhu na titulu. Prostě Kante splnil tu těžkou roli druhého Makeleleho. A podle mě, kdo ví, třeba možná by byl i lepší než Makelele. To je hrozně, víš, subjektivní říct. Ale nedokážu říct, kdo z nich byl lepší. Určitě bych neřekl, že byl Makelele lepší, ale určitě bych neřekl ani, že Kante byl lepší. Víš, tak že já bych prostě si s tím hodnotěním ještě počkal samozřejmě. Kante má ještě dost kariéry před sebou. To je druhá věc. On klidně ví, že na konci kariéry klidně Kante může být lepší. No jasné.
Ale podle mě nic se nemění. Je pozice box to box záložníka pomenovaná po Kantem, víš? No, tak to asi ne. Asi. Čekaj, no, Jamie, víš, prostě. No, možná Sary to doma pojmenuje po něm. No, prostě. Prečo nie, víš? No, jasné, no, to. Ale Saryho tady máme hned jako dalšího. O, super. Že vyhrál 28 zápasů ze 43. Jako manažer Chelsea, nevíš po anglicky. Jako manažer Chelsea o jeden víc než Guardiola City. V jeho prvních 43 zápasech za City. No. No a co si tím? Tak mu rozí to, že ho vyhodě. A proč si to myslíš? Čo jako? No, že je to úplně jiná situace. No je to úplně jiná situace. To jo, ale za mě třeba je to tím, že je totálně jiná situace v Premier League. Víš, protože když přišel Guardiola do Premier League, tak nikdo, žádný tým v Premier League nedal by se říct, že mají hotovej tým. Momentálně mají v Premier League dva týmy, tři týmy hotovej. Je to City, Liverpool a Tottenham. Tyhle tři týmy mají podle mě hotovej kompletní tým. Ale v momentě, kdy přišel Guardiola do Anglie, tak nikdo neměl hotovej tým, ale jakože vůbec nikdo. Ale otázka je, víš, jako statistiku nemáme kompletnou, koliko tých zápasů například bylo pohárových a tak. Víš? Čiže druhá věc. Vieš, áno, možno má lepšiu bilanciu, ale vieš, Guardiola možno prehral, vieš, v FL Cupe jeden zápas, prehral v FA Cupe, v Lige majstrov možno vypustil niečo, nepamätám si na tie prvé zápasy Guardiolu popravde. Vieš, a v Lige, keď máš o 4 víťazstva viac, máš 12 bodov viac, si druhý, nie si 6. alebo 5. a už je to veľký rozdiel, vieš. Čiže z toho hľadiska to je také trochu, možno nazvem moja chyba, že blbá štatistika. Každopádne to zaujímavé, že Sarri vyhral viac zápasov. No ale keď si vezmeš, vyhral Európsku ligu, hej? Koľko tam vyhral zápasov? Vieš, tej Európskej lige? Asi dosť, ne? Teraz vyhral dvakrát z Malmo, už máš dva zápasy, vieš. Skupinu vyhrali tiež, myslím. Yes. Je to, yes. Ako no, dosť to vplyvňuje celkový ten pohľad, vieš? Lebo stále bude hlavne sa pozerať na tú Premier League. A Chelsea je piata. No jasne. City nebolo piaté pod Guardiolom. No to ne, no, v druhé polovině sezóny určitě ne. Čiže je to taká zaujímavost, že Sarri vyhrál viacej, ale podle mě se na to úplně jinak pozera. Jo, je to taká nekomplexní statistika. No. Je to takový, když chceš udělat nějakou senzaci, jak to tam dáš, že Sarri byl lepší, ale ve finále, když se na to podíváš nějak detailně, tak to tak vůbec nebylo. No, no ale to zajímavé dost. Jo, to určitě je to jako zajímavý. Máme tady otázky, tak jdem na ně? Pojďme, to jsou super otázky dneska. Počíst teďka mi už to. Já bych si mal na vás otázku, koho osobně preferujete z dvojice Messi, Ronaldo, respektive kto je pre vás subjektívne najlepší futbalista historie a prečo? Ďakujem. Oba, taky děkujeme. Amen. Nevím, nesnaším tohle porovnání, nebudu to. To preto tam dal. Neviem, či si všimol, ale ja stále vo videu, keď rozprávam niečo o Ronaldovi alebo Messi. A proste, keď máš niečo, že Lionel Messi, dačo, tak stále poviem, že jeden z dvoch najlepších futbalistov v histórii futbalu. Ja to také říkam, no, vždycky. Nikdy nepoviem proste, že najlepší, ale stále poviem jeden z dvoch najlepších futbalistov. Ale už sa tomu viac nešprtám, lebo proste nechcem, že by, vieš, video je, ja neviem, trepnem o City, spomeniem v článku raz Messiho, tak nechcem, že by sa proste rozoberalo pod videom o City. Yes. Vieš, proste súboj Messi Ronaldo, neznášam. Chápu, no. Úplne stejný názor, no. Nikdy nepoviem, že proste Messi bol najlepší, nikdy nepoviem, že Ronaldo bol najlepší. Stále poviem jeden z dvoch. Souhlas. Další otázka, založíte si niekdy niečo ako Patreon? Co sa snieš zase? To jak si čítal proste. Jak normálne, ne? Ty vole, slovenské budem čítať ja. Založite ne, si... Ne, ja chci. No, dobre. Rád by som vás v budúcnosti podporil. A ešte jedna otázka. Aký je váš názor na futbalových chuligánov? Ale však ty nemeň prízvuk, ty čítaj normálne. A, co? Ty meníš prízvuk úplne. No, Riťo? To je slovenský, ne? Není slovenský takhle? Ne. OK, tak čti ty.
Založíte si niekedy niečo ako Patreon a podobne? Rád by som vás v budúcnosti podporil. A ešte jedna otázka. Aký je váš názor na futbalových chuligánov a vulgárne pokriky na hráčov? Čo si o tom myslíte na... Čo si o tom myslíte na to zmiznúť, alebo je to zdravé? Nechápem. Jestli by to mělo vymizet prostě z fotbalu. Aha, tak to myslel. Mm. Je to súčasť futbalu už dosť dlho. Inak vo videu, ktoré vyjde dnes, my tu natáčame v piatok, čiže video, ktoré vyšlo v piatok, som rozoberal také najhoršie pokriky medzi Liverpoolom a Manchester United. Oni tam boli iba tri. A to som len tak chcel asi ukázať, že aká bola tá rivalita už aj v skorých obdobiach, lebo napríklad v roku 1958, kedy spadlo lietadlo Manchester United, tak už vtedy fanúšikovia Liverpoolu proste sa kvázi vysmievali tejto udalosti, hej? A to bolo rok 1958. To je dosť ako úlet, no. Když víš, že tohle už je hodne přes čáru. No a proste už vtedy bola tá rivalita taká. Dnes máme tu proste, máme tu Facebook, máme tu všelijaké skupiny, memečka, všelijaké troly a tak, že podľa mňa tá rivalita je ešte väčšia ako kedysi, ale že už vtedy to bolo také niečo, vieš. Naopak, aby som len nehovoril o fanúšikoch Liverpoolu, tak vlastne po tragédii v Hillsborough, kde zomrelo 96 fanúšikov, tak oni vlastne, akože fanúšikov United im to potom samozrejme museli vrátiť, nie? Klasika. Mm-hmm. Tak oni hovorili, že už ste prestali spievať u Mníchove, pretože 96 vašich ľudí vlastne leží mŕtvych na zemi, hej? Čiže... to je bullshit tohle, no. To je fakt jako humus tohle, no. No, čiže len som chcel povedať, že vždy to tu bolo, také niečo, aj v dávnych dobách, a vždy to tu bude. Čiže to asi jo. Asi myslím, že takéto veci sú už riadne cez, ale vždy sa nájde nejaká skupina ľudí, ktorá to proste stále vyťahne. Aj teraz ešte môžeme vidieť, napríklad sem tam sa stane, že niekto napodobňuje proste lietadlo, keď hraje zápas United, neviem, či si to všimol. Vôbec, to som nikdy nezachytil. No, napríklad, nehovorím, že teraz to bolo, ale raz hral ešte Sunderland proti United a proste dostali nejaký traja fanúšikovia ban za to, lebo proste simulovali pad lietadla, vieš. A takéto všelijaké, čiže stále to tu bolo, stále to tu bude. Jakoby niektorí lidi sú fakt úplne retardí. No, čiže za mňa to nie je zdravá rivalita, ale vždy tu bola, vždy tu bude. A stále sa budú vidieť, ale je takéto. Asi jo. Náš názor, okay. Je to cez, ale nezmizne to. Malo by to, ale nezmizne to. Lebo podľa mňa zdravá rivalita, ako má borec, je taká, že aha, sem tam si vieš, a ja si proste vystrelím z Liverpoolu, lebo proste fandím United proste, takisto si fandíkové Liverpoolu proste sa smejú zo mňa, vieš, tak máš nejakých kamarátov, aj ty určite máš fanúšikov iných klubov. A tak to je proste, vieš, prídeš do školy, hej, spolužiak fandí Chelsea, tak už do neho, vieš, už do neho podripuje, že či hrajú druhý set zo City a tak, vieš. A proste viem, že napríklad teraz, keď prídem v nedeľu a náhodou United prehrá s Liverpoolom dnes v podstate, keďže ho v nedeľu, tak viem, že si to nebudú robiť srandu, vieš. Čiže no, to je zdravá rivalita. Urobiť si srandu, tak, hej, zažartovať, uznať kvality druhého, to je pre mňa dosť dôležité. Určite. Ale určite, keď nevyťahovať takéto špiny a tak. Jo, to je hodně mimo. No. A já se ještě vrátím k té první otázce, nebo k té první polovině otázky, jo, jestli si založíme něco jako Patreon. Vlastně, že se mi přestat smát, vole, když čtu, ty vole. Ty vole, co to je pozdru. Hele, něco jako Patreon. To jsme ještě... Něco jako Patreon si asi založíme. Hele, už nejsi první člověk, který nám to říkal a asi bychom si to měli založit. No. Asi nejprve vysvětlit, co je ten Patreon asi. To je jo, dobrý point. Hele, já to moc sám nevím, ale je to něco vlastně, že nějakým způsobem můžeš přispívat, když se ti jako líbí někoho tvorba. Jestli to říkám to správně? Nevím. Hele, podle mě jo, jakože je to prostě takový jako dar. Něco jak když streamujou lidi, většinou na Twitchi to používá, že streamuješ a někdo ti během streamu pošle peníze. Tak něco podobného bychom mohli asi založit, protože vlastně teďka neprodáváme ještě časopis, merch zatím taky nemáme,
Takže asi by to, myslím si, že jo, že dlouhodobě to asi úplně nějak v plánu nemáme dávat pod videa, ale možná jo, možná, že třeba od příštího měsíce se to objeví a třeba, nevím, třeba do konce roku to používat budem tohle, no. Uvidíme. Já, hele, dejte nám třeba vědět v komentářích, jo, jestli o tom něco víte, případně jestli to používáte a tak. Já si myslím, že může to být fajn cesta, jak ty videa jako můžeme vylepšit společně, no, protože my vlastně ty peníze z toho střihu nebo peníze za střih a peníze za nějaký grafiky, animace a tak prakticky všechno dáváme jako do videí zpátky. Všetko, co prostě zarobíme, se hned otočí, čiže... Úplně, ale tím jako myslíme úplně všechno. K tomuto dňu můžeme vyhlásit, že robíme to koliko? 3 roky. Aha. K tomuto dňu mi na účet neprišiel ani cent. Mm-hmm. Fotbal netradične, priamo z toho. No jasné, jasné. Tebe z nejakých týchto asi, no tebe z tých svojich individuálnych, no, jasné. Áno, ale z fotbal netradične asi ani tebe nie. Keď no tak jasne, z fotbal netradične mne prišlo akoby z toho, že... Cez osobné veci, ale... No jasné, cez osobný účet a z knižky. No, ale čo týka samotného fotbal, nič. Ani cent tam nič neprišiel. Mm-hmm. Čiže keď sa smejte, že máme tam 7 reklám a tak, že neviem čo, že sme zazobáni a tak, z toho všetko vlastne len vyplatíme a niečo nové kúpime. Presne tak, no to si viem, že mesíčne ten YouTube vydelá, třeba v prosinci to bolo nejakých třeba okolo 18-20 tisíc, teďka po novém roce to bývá kolik 10-11 cca? No nejak tak, alebo 8 to bolo dokonca iba. Ne, 10 to bolo myslím vždycky. 10 tam bylo tuším vždycky, já si nejsem jistý teďka, ale myslím, že 10 bylo vždycky. Akorát je to o tom, že prostě 8 tisíc dáš jenom za střih, že jo, těch videí. No a zvyšok máš daň, asi. No, přesně tak, no, protože 3 kila jakoby stojí video, plus, že jo, teďka ty nové animace, co tam postupně dáváme, tak prostě koupili jsme animace, které stály asi 6 nebo 6,5 nebo něco takového tisíc. Mm. Kupuješ nové šablony a tak, takže jakoby... Jasně, ty peníze z těch reklam se vydělají, ale všechno se to právě hned otočí jako zpátky a díky tomu nějakým způsobem můžeme postupovat dál. Já jsem si absolutně 100% totálně jistý, že nikdo to nebude dělat takým způsobem, víš, jako to děláme my, tenhle styl videí. Pokud nepřijde nějaká firma, která má peníze a víš, a může do toho každý měsíc 20 tisíc investovat do těch videí, tak je absolutně nereálný, víš, aby tyhle videa, co děláme my, začalo dělat v Čechách nebo na Slovensku někdo jiný. No, lebo vydržet tak dlouho to robí, len pro dobrý pocit je dost náročné. Přesně tak a zároveň, když ty peníze už vyděláš, víš, že prostě když ti listopad, prosinec přijde prostě každý měsíc 20, tak jako nenechat si to a investovat to zpátky, což je úplně klíčový pro nějaký posun, tak je taky dost jako hard. No jasno, lebo veľa lidí prostě radšej si kúpi nové botázky, za to by si kúpilo, vieš. Ale já nevím, to jsem trepol, víš, botázky prvé, čo mám. No, ale jo, je to tak, nebo prostě triko, nebo nějaké pičoviny. No. Takže asi tak samozřejmě, hele, já ten Patreon nebo s Vlkem se na to nějak podíváme, pokusíme se to zjistit a bylo by to asi fajn, no, já si myslím, že prostě, když by nám tam přišlo od lidí něco za to, že se jim prostě budou líbit ty videa, nebo budou prostě chtít novou grafiku, nové intro a tak, tak si myslím, že proč jako ne, já se tomu určitě nebráním a myslím si, že nám by to hodně pomohlo a primárně vlastně prostě to dáváte jako sobě, když to takhle řeknu. Víš, že prostě OK, pošleš to, ale víš, že se ti to vrátí na té grafice a na kvalitě těch videí. Tak. Takže asi tak. A jenom ještě jedna věc takhle ohledně toho, nebo není to úplně ohledně toho, ale víš, jak jsme se bavili o těch podcastech na Spotify a tak. Mm-hmm. Tak to je jenom takhle, chci se zeptat jenom takhle otázka na lidi, protože vím, že už mi přišlo na Instagram několik těch otázek, jo, víš, že kdy to hodím na Spotify, kdy to hodím na Apple Podcast a tak. A, tak otázka takhle na vás, protože my jsme se o tom s Velkem bavili, s tím, že teďka je to prostě i trend, že víš, že všichni ty youtubeři a tak to dávají na ty podcasty. Paradoxně, my jsme ty podcasty začali dělat už dávno před nima. Akorát prostě víš co, když ti to tam hodí třeba Explo, jo, který prostě ho sleduje skoro prostě milion lidí, tak je jasný, že ty podcasty vyletí. A nedělá to jenom on, takže je dost možný, že něco podobného uvidíte na Spotify nebo na Apple podcastech a já osobně asi tam nechci dávat všechny videa,
ale asi to rozkecáno a pravděpodobně i moje pondělní rozebráno tam bude, s tím, že Vilko, když tam něco bude chtít dát, tak to tam prostě dá, ale spíš bych to tam viděl, že to bude takový to, víš, taky ty taktické věci bych tam spíš chtěl dávat, anebo rozkecáno. Mm. Víš, že prostě nějaký žebříček tam je zbytečné dávat, protože víš, že spíš jakoby ty videa, které jsou prostě starší publikum, no, mi přijdou na ty podcasty takový, jako, který se tam hodí víc. Co myslíš? Já nesom, víš, nějaký tento fanoušek těchto věcí, já ani nesledujem také ty YouTube scénu a tak, čiže že asi tak. Chápu, no a já se snažím právě z pohledu toho, že prostě právě pak takýhle věci úplně jako neuniknou. A co se týče jako podcastů, tak neposloucháš nic zahraniční, žádné podcasty? Podcasty, ty je dlhé, myslíš? Jako, že no, yes. No. Tak to já třeba, mě třeba podcasty jako baví, no, že, ale tak to máš. Já si něco futbalové pozřel na internetě, na YouTube a to je tak všetko. Ale já, yes, ale to myslel jsem futbalové, no, víš, že já poslouchám často futbalové, víš. Ale nič jiné, žádných YouTuberů, já pre mě to je úplně něco nepoznané, já ani poznám poriadně žádných týchto lidí, ne, vážně, jako. No jasné, já vím, že jsme se o tom bavili. Najčastejšie počujem na YouTube svoj hlas, tvoj hlas, aj to svoj málo kedy, lebo svoj videa asi nepúšťam. Mm-hmm. A... Tak jsem vlastně tvůj nejoblíbenší YouTuber já, jo? Nie. Takže jo. No, pojďme dál. No, prostě to je jedno. Myslíte si, že Mbappé je na stejnej úrovni jako a Messi a Ronaldo a jestli má šanci vyhrať zlatý míč? Na stejné úrovni nie je aktuálně a šancu na zlatý míč má, ale nehovorím, že teraz. V budoucnosti ano. Jo, jako mě by překvapilo, kdyby Mbappé nezískal ani jeden zlatý míč ve své kariéře. To by mě hodně překvapilo. A teďka na té úrovni samozřejmě není. Ale myslím si, že je lepší, než byl Ronaldo nebo Messi ve 20 letech. Hlavně hraje v parádnom klube a v slabší lige. Tak je podstatný říct, no. Takže jako momentálně ne, ale určitě má velký potenciál se takhle dostat někam výš, no. Ale stále to podle mě, já ještě nejsem taky, jakože pri těch hráčů do 20, 21 stále tvrdím, stát se může hocičo a klidně o tom hráčovi do toho roku nemusím ani počuť. Přesně, to je taky. A může to být... Jsem si třeba pato, že jo? No, prostě může to být Mbappé, který dává prostě brutální gólov aj teraz, hej, už má riadné čísla, ale prostě čo keď proste sa zapása proti, neviem, United, alebo teraz v líge, keď budú hrať, čo keď si pretrhne krížové väzy. No jasný, no. Proste celé, proste, vieš, a to už ťažko vplyvne, to je niekedy aj dosť šťastný, čiže Mbappé je talent, je skvelý futbalista, môže vyhrať za tú loptu, nevravím, že nie, ale kariéra sa stále môže vyvíjať hociakým smerom. Príde jedno zranenie a už to ide. Mm-hmm. Keď Bale prestupoval do Reálu. Tiež od neho čakali veľké veci, ale proste, keď si proste 70 zápasov premarodíš, alebo 80, či už koľko premarodil Bale, uh-huh. potenciál nikdy. Uh-huh. A to je Bale, to je Mbappé, to je Anderson, to je Starič a to je neviem to každý proste. Wilshere. No, presne. Uh-huh. OK. Tady máme... Jo, ahoj kluci, nemáte někdy v plánu si do rozkecána přizvat nějakého fanouška, který by měl co říct k nějakému tématu, třeba pokud se budete chtít bavit o Southamptonu, tak jsem k dispozici. To je jako otázka, já se tomu třeba úplně nebráním, ale museli bychom asi předem vidět, že ten člověk, který by tam měl přijít, tak by asi musel být... Jednak lidsky na nějaký vyšší úrovni, že prostě to nebude tak, že bude tady něco vykřikovat, víš, jakože když to bude o jeho klubu a zároveň informačně hodně vysoko, musím mít jako fakt velký rozhled a jako teoreticky třeba, já si dokážu představit takovou tu možnost, že si sem čas od času pozvem prostě někoho, kdo má třeba svoji facebookovou nebo instagramovou stránku o daném klubu. Víš, když bude podcast o tom daném klubu. Ty? Ja si to tiež viem predstaviť, ale podľa mňa je to dosť prúser, lebo si vezmi, že sme len teraz, sme dvaja
ale proste sme od seba koľko, ja neviem, koľko je do Prahy z Levoče, proste je to diaľka, je to 7 hodín vlakom, alebo 8. Mm-hmm. A podľa mňa je to skôr zrealizovateľné, proste keby sedíme niekde, vieš, pri sebe a tak. Mm-hmm. To je podľa mňa práve ten jako další posun, který pro nás bude jako důležitý prostě, nevím, třeba do 2 let, do 2-3 let mít v Praze jako místnost, prostě nějaký studio, kde budeme moc nahrávat a nahrávali bychom tam prostě oba a tam už si můžeš někoho pozvat, víš, a nebylo by to jenom takhle podcast, ale bylo by to přímo i na kameru. No veď právě, vezmi si teda, že teda jsme tu dva, já rozprávame cez internet a sem tam si ještě skačeme, víš, do toho, lebo slabšie odozva, alebo niečo chceš povedať, skočíš tomu druhému a predstav, že boli traja, ty kokso. Z toho jeden chlapec by bol ešte úplne cudzí, ktorého nepoznáme. Mm-hmm. No mohlo by to byť riadny guláš, by to bol, vieš. No taky. Ja si myslím, že v dohledný době pravdepodobne ne, ale z dlhodobého hlediska si myslím, že je to víc než pravdepodobný. No, že jednak sa tam budou zvát nejakí lidi, ktorí mají co říct k danému tématu. To znamená, když to bude podcast a budeme vědět, že tam budeme rozebírat prostě třeba Everton, tak si můžeme pozvat nějakýho fanouška, který vlastní stránku Evertonu, Facebook, Instagram, to je jedno, nebo prostě nějaký lidi, který třeba vlastní Instagramové stránky. Víš, že jsou teďka už ty stránky, které mají 10-15 tisíc followerů na Instagramu o fotbale a většinou jsou obecní, ale. A takže klidně takových lidi si myslím, že je možný si je do těch podcastů pozvat. Samozřejmě v první řadě musíme s nima být po lidský stránce OK. Jo, musíme si s nima mít co říct i mimo kameru. Víš, jakože nechci prostě pozvat jen tak někoho, jakože aby byly čísla. Ale primárně prostě cíl je u toho se bavit, takže... Ale je to zrealizovanější, kdyby jsme se viděli prostě, víš. Tak. A to se zase bavíme... No, teda si zaskrčeme, víš, do toho. No, povíde, co si chtěl říct. No, že prostě, víš, když na koho pozeraš, tak víš, kdy chce povedať a tak, opýta se o něčo a prostě tak... Tu si to nevím představit vážně, to aj ľudia nevidí. Ne, to ne, taky. Prostě nevíš, kdy chceš povedať, čo chceš povedať. Nebolo by to pro mě dobré. Taky si myslím, že ne. A druhá věc je, že zase se tady bavíme o nějakým realizování financí, co se týče toho studia. Protože když chceš jako mít nějaké studio, tak to už jsou jakoby 100 000, že jo? Tak. Víš, že prostě samozřejmě ten ideální cíl je mít to, co mají na ČTčku nebo to, co mají na autu. A víš, když by mi dal teďka někdo milion, tak to je za 2 měsíce hotové. Já, víš, jakože... Nebudeš točit. Ale ne, však právě kvůli tomu, že když máš peníze, zadáš lidem, co mají udělat. Ne, to není tam, že já bych to tam kopal, nebo víš, předělával. Ale... Kopal. Ale je to jenom o financích celé, no. Takže prostě je to nějaký progres, samozřejmě je to cíl, kam směřujeme. A já když jsem s tímhle před 3 rokama začínal, tak jsem si myslel, že to bude za 30 dní. A samozřejmě, když to děláte nějakou dobu, tak zjistíte, že všechno má nějaký svůj čas, všechno je to prostě cesta a... Všetko trvá 3x dlhší, jako si člověk myslí. Přesně tak a je to mnohem náročnější, prakticky prostě každý den řešíte nějaký problém, který nastane. Takže tak, no já si myslím, že určitě je to reálný, ale nějakou chvíli to ještě potrvá a hele, víš co, když budou čísla, víš, když prostě ty videa neuvidí 10 000 lidí, ale 30-40 000 pravidelně, tak proč by to nemohlo být prostě do roka nebo do 2? Ale musíme se bavit o tom, že ty čísla by musely být 3x-4x větší, než máme teď. A do roka ještě studujeme, takže? No jasně, ale tak myslím do roka, jakože že postupně ti to vyroste a prostě pak, jak skončíš, tak to už může být hotové, víš co. Ale samozřejmě musíme, je to prostě finálně všechno o těch číslech, musí být větší čísla, aby na to byly finance, pak se dají dohodnout třeba i nějaký sponzoři nebo tak, ale není to tak jednoduchý, jak to vypadá a O2 má za sebou prostě, víš, investor, je to obrovská firma, která vydělává miliony měsíčně, takže z naší pozice, kdy my si všechno financujeme sami, je to mnohem náročnější udělat něco takového, než co mají oni třeba. Ale určitě je to možný a věřím tomu, že se to i stane, jenom to prostě bude trvat nějakou dobu. Tak, budeme dál. Už tam toho moc nemáme ani, no už skoro budeme konec.
Ešte máme dve otázky. No dve jenom, ne? Aj. Mali by sa na štadiónoch podľa vás predávať alkoholické nápoje? No, mali? Čo povieš? Čo povieš? Asi mali asi. Nech si dajú ľudia, keď chcú. Ja, za mňa taký, proste proč ne? Jasne, asi nejakým spôsobom ti to možná přidá něco na agresi, když to vypiješ moc. Zaspíš ale prostě a tak. Ty vole. No, hele, jakoby jo, proč ne? Prostě alkohol k fotbalu, pivo k fotbalu prostě patří. Jo, myslím si, že asi tvrdej by se tam prodávat nemusel. Ale alkohol proč ne? Teda alkohol, pivo proč ne? Takové jako fotbal bez piva by byl dost divnej. Prostě borovičku na stadioně nekupíš, ale pivo, hej. Tak, asi tak bych to, no. Asi panákovat tam nepůjdeš, ale pivko, proč ne? A poslední otázka teda, která hvězda 70. až 90. roku by se teda neprosadila? Já nevím, ty vole, to je... Nerozděloval bych to asi když takhle. Prostě jak jsem dal tu otázku, lebo podle mě se nedá porovnat fotbal v roku 1970 a teraz. No právě proto, na to nevím odpověď. Absolutně se to nedá, čiže podle mě to se je těžko, je úplně jiná životospráva, úplně jiný futbal se hraje, ty hráči někdy hráli za méně prachu, neboli to až taky profesionáli. Ako nevím, že boli zlí, ale prostě někdy za ten futbal neboli také 100 tisíce. No to vůbec ne. Ani nič prostě, čiže vieš, keď si pozrieš video Krajfa, který šatní fajči před zápasom, alebo si spolučas, vieš? No jasný, no. A tak, čiže nebo to... George Best. Který chlastá, že jo? 2,5 promile. Nedá sa takto porovnať, a ja som to aj preto dal, lebo ja som sa vám na komunitnej stránke pýtal, že ako zrobiť tú zostavu, vieš, lebo chcem robiť, keďže je teraz také, nazvime to, hluché obdobie, tak no. Som chcel urobiť tú, vieš, najlepšiu zostavu histórie. Absolútne neviem, ako to urobiť, vieš, lebo dáš tam hráča napríklad nejakého zo 60-tých rokov, aha. 70-tých, vieš, napríklad trepnem Facettiho, aha. Facettiho, neviem, ak sa teraz číta, to je jedno, ktorý bol jeden z najlepších ľavých obráncov svojej doby, možno histórie, ale okay. Proste futbal sa nedá porovnať, keď ho hral už ani Roberto Carlos s tým, kedy ho hral on. No to ne, no. Vieš, je to také, dosť také subjektívne, vieš, proste Pele dal 1000 gólov, vyše 1000 gólov, ale vieš, dal by ich aj teraz. Možno v brazilskej lige áno, ale vieš, dal by ich aj teraz. No je to také... Futbal sa strašne zmenil proste. No práve, no. No len keď si pozrieš tie staršie videá, vyrobil som viacero článkov, alebo aj videí proste bolo. Len nejak tí obrancovia bránili. Proste 3 metre od hráča stáli a vôbec ho nenapadali. Stáli 3 metre ten hráč. No, komédia proste to bola. No jasný, keď si pozrieš zápas, ktorý som tak sledoval, to bol z roku 1958, myslím. To bolo Maďarsko-Anglicko, v ktorom som raz robil video. Mm-hmm. Zápas, keď si pozrieš a porovnáš si ho teraz, mm-hmm. To sa nedá. Hele, ja som videl třeba finál Ligy mistrů Manchester Benfica, myslím, že to bolo 68. Áno. A Best tam dával, myslím, že 2 góly. Mm-hmm. A ešte niekto, no to je jedno. No, 4-1 vyhráli, ale myslím, že Best dával 2. A to jsem viděl a to úplně se současným fotbalem absolutně, nebo s moderním fotbalem absolutně nedá srovnat. Nič prostě. To si vezmeš například Total Football, který byl nějak 1970, alebo kedy, čo byl vlastně taký prvý moderní fotbal, hej, že prostě presovalo se, ale ty si viděl někdy ten pressing? Pozeral si video Total Football? Ne. Hele, viděl jsem něco na YouTube, ale ne žádný zápas. Mm-hmm, počkaj. Alebo, dobre, nebudem, no ale proste to bol pressing, ale to na loptu behalo 5-6 hráčov. Nie, ale vážne, 5-6 hráčov proste behalo. Ja som to videl, ja som videl nejaké tyhle obrázky, ako bolo to vtipný, no proste. No bolo to brutá a to bol akože, to sa považuje za základ, môžeme povedať, moderného futbalu proste. Aha. Ale to sa nedá porovnať s terajším pressingom s ničím. A to je 50 rokov späť a sa to považuje za proste za nejaký prvý taký, že wow, že hej, hráme moderný futbal. Aha. No
Je to z tohohle pohledu, je to prostě funny, víš, že ten fotbal se posouvá, stejně jako svět se posouvá, tak jde to v ruku v ruce, všechno prostě, technologie, stejně tak taktiky, víš, jak všechno se posouvá, no. Akurát Guardiola kopíruje staré formace. Ale to je druhá věc, víš, že, a to není jenom ve fotbale, to i ve skutečnosti, víš, že lidi se vrací k tomu, co dřív fungovalo. No, ale o to robím teraz video, že prostě ako Guardiola, mám už stranu napísanú, že ako Guardiola vlastne využil už dvakrát alebo trikrát formácie. Teraz využil proti Arsenálu formáciu, s ktorou Taliani v roku 1934 a 1938 vyhrali majstrovstvá sveta. Ciber, on sa vrátil, koľko je, 9, koľko, 80 rokov, neviem to teraz rýchlo zrátať. No, třeba. On sa vrátil, skoro 100 ročie dozadu sa vrátil. Vážne. Ako samozrejme ten futbal vtedy bol iný, hej, nevravím, ale tým rozostavením na ihrisku on sa vrátil o toľko rokov dozadu. Proste on sa reálne vrátil. Je to o experimentování, no. Je to proste o experimentování, skúšiš. No jasné. On sa reálne vrátil pred druhú svetovú vojnu. To je... to je krása. Jo, no. A je to zase, ono, když si vezmeš, tak dneska lidi se hodně vrací k tomu, že víš, že snaží se žít bez technologií a bez těchto věcí. Víš, jakoby, víš, dělají se různé ty semináře, že buďte jeden den bez mobilu a takovéto věci. Ale dřív to pro ty lidi bylo úplně přirozené. Jasne. Že ta věc se nebyla. A podle mě ve fotbale, víš, že zase ten fotbal jenom kopíruje to, co se děje v reálném životě. Víš, že prostě ten fotbal je často, se říká, že fotbal reflektuje to, co se děje ve společnosti. A já si myslím, že je to dost pravda. A stále se někde posouvá ten fotbal, prostě stále. Prostě, len si vezmi, každý rok se něco stane u fotbalu také revolučné. Formace, taktika, hocičo. Hocičo, prostě už len například samotný návrat k trom obráncom, to je zas něco prostě. Tak se hrálo dávno. No jasný, jasný. A toto takhle, víš, ono se podle mě postupně bude vracet k těm starším formacím takhle. No prostě, já, no mě by neprekvapilo, keby starý futbal moderní prostě vrátil k formaci 1-2-7 z roku 1913 či 11, víš. Prostě 7 útočníků hrálo. No to, s tím si nejsem jistý, ale nebudu tím. Ale chápu, jako prostě 1-2-7, alebo 2-2-6 hrali. No jasný, jasný. Když se toto zopakuje, tak já už asi porazí to. A to bude moc videa. Já, tak minimálně pro nás je to zajímavý content, víš co? No, tak. Takže tak, hele, já si myslím, že už jedeme dost dlouho, že to můžeme dneska utnout. No. Myslím, že to zase budou necelý 2 hodinky, jak na to tak koukám. Tak trošku po jedné jsme začali, čiže nějak hodina 50? Hodina 40, hodina 50, něco takového, no. Hele, tak jo, asi jsme řekli všechno. Tohle video vlastně vyjde v neděli. Takže minulý pondělí jsem rozebráno nevydával, protože nebylo nic z Premier League. Teďka normálně půjde vlastně zítra rozebráno, takže asi tak. No, co se týče nějakých věcí, tak jenom, abyste s náma měli trošku trpělivost ohledně vycházení videí, protože ty animace prostě trvají, než se to kluci při střihu naučí. Takže teď to asi nebude úplně tak pravidelně, jak bychom mi chtěli, ale nějakým způsobem postupně se to kluci učí a pak se zase vrátíme do toho, jak jsme to vydávali předtím. Tak. A pořád, jestli stříháte, nebo jestli umíte stříhat v premiéru, tak určitě budeme rádi, když se nám ozvete, protože ozvalo se nám pár lidí, ale pořád ještě tam máme místo a určitě by to pomohlo. Prosím, ozvěte se, iba keď máte skutečně záujem. Děkujem. Jo, Volko na to musí odepisovat, takže úplně chápu, že já to dělám vždycky předtím. No, ale obopisovat, takže nepochopíš, keď někdo ti napíše, že to chce, ty mu odpíšeš a on ti neodpíše už nikdy. No jasné. A nebo mu pak řekne, nebo ti odpíše třikrát a pak když mu pošleš, tak udějí první věc, tak už ti neodepíše, anebo si ti dáně úplně zablokuje. To se mi stalo několikrát. Tak. Ale právě proto jsem říkal starší, víš, že 18 plus, že tam už ty lidi jako jsou vyspělejší. Nesu. Okay, a tak víš, jakože aspoň nějaká malá šance tam je. Tak. Dobře, no. Jdeme se chystat. Yes, hele, mějte se fajn a vidíme se u Rozkecána zase
příští neděli a je dost možný, že během týdne už to nahodíme i na Spotify a Apple Podcast, tak uvidíme. Zatím čus, čus. Nazdar.